Čau, je další neděle, vítáme vás u novýho Rozkecána a kromě toho, že vás zdraví Práža, tak je tady i Vilko. Ahoj. A poprvé tady máme i hosta, je tady Sako. Zdarec. Kdo ho neznáte, tak je to FIFA YouTuber, když tak odkaz dáme do popisku a zkoušíme to poprvé s hostem. A dejte nám rovnou vědět do komentářů, jak vás to bude bavit s hostem, jestli to bude lepší, horší než ve dvou. A my sami jsme na to zvědali, protože to dneska budeme zkoušet. A co máme dneska za témata, tak rasismus Slávie, Liga mistrů, Diaz, Icardi, Felix, Lampard, Coutinho, Neapol, Griezmann, Klopp, takže toho je zase ranec. A začneme asi tím rasismem hned. Tak mám si dát takovýhle monolog na začátku, jo? Můžeš kludně. Tak to je skvělý, okay. Hele, já jsem o tom rasismu už jsem mluvil na Instagramu, kde jsem se vyjadřoval, trochu jsem tam nadával, byl jsem nespokojený. A teďka jdu tam vlastně, jenom tady přečtu, co říkal Lukaku po zápase a i oficiální vyjadření té Slávie. Takže Lukaku. V zápase se mi to stalo dvakrát, není správné, aby to lidé dělali. Žijeme v roce 2019 a v týmech je hodně hráčů různých národností. A když na stadiony přijdou lidé, kteří se chovají takhle špatně, není to dobrý příklad pro děti. Doufám, že s tím UEFA něco udělá. S tím, že Lukaku vlastně říkal, že to udělal celý stadion, že celý stadion na něj rasicky nadával, bla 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 a tak dále. A teďka jenom, abych to doplnil, tak přidávám vyjádření Slávie. Slávie se Lukakovi i celému týmu Interu omluvila. Veškeré projevy rasismu či xenofobie důrazně odsuzujeme. Platilo to v minulosti, platí to dnes a bude to platit i do budoucna. Za nenávistný projev několika jednotlivců se omlouváme jak dotyčným hráčům, soupeři, ale i ostatním fanouškům. Toto chování se absolutně neslučuje s hodnotami našeho klubu ani s základy lidské slušnosti. Já jenom v rychlosti k tomu, já jsem o tom mluvil na Instagramu, možná o tom udělám i video na pondělí, ale myslím si, že to asi nebude potřeba. A jenom prostě nesouhlasím s tím, když dneska prostě ty vole je rok 2019 a nadává se ty vole rasisticky, prostě každý, kdo to dělá, je prostě debil. A je mi úplně jedno, ty vole, jestli tohle family friendly nebo není. Prostě ty lidi, kteří tohle dělají, tak jsou úplně vymaštěný retardi. A proto jsem to i dával na Instagram. A mě to je fajn, no, prostě kdo tohle dělá. Žlutý dolar incoming. Jo, ale tak je to rozkecáno, když to tady můžu, co chci. Ale je to... Jako není to mířený na všechny fanoušky samozřejmě, i v tom vyjádření Slávie tam bylo jako jasně řečeno, že to někteří fanoušci dělali, proto jsem to i dával na Instagram, ale nebyli to samozřejmě všichni, nebo většina to samozřejmě nebyla. To vlastně mi i psali dneska lidi na Instagramu, právě spoustu fanoušků z tribuny Sever, já nevím, třeba 60-70 lidí mi psalo dneska na Instagram. Někteří jako byli taky trošku nervózní kluci, psali ježiš, ty si, známe to. Ale pak tam bylo i jako spoustu jako těch inteligentních, který právě psali, že většina lidí to jako nedělala, ale že jako prostě oni sami se omlouvají, ale že to prostě není vina samozřejmě všechno. Ale víš, co bude sranda, sorry, no, že skáčem vám, keď opět postupuje prostě někde do nějaké skupiny alebo tak, zase tu tribunu zatvoria a potom všichni budou nadávat, že zatvorili tribunu, bla bla bla, nedostali jsme se na futbal, ty se tam dostaneš, oni ne a bla bla bla, kokotiny. Mhm. No. Tak v každém stádu máš nějaký výjimky, že jo, takže jako tam je potřeba, aby si to ty fanoušci srovnali mezi sebou, protože jinak se toho nezbavíš, jako v každém prostě kolektivu najdeš pár debilů, no, takže tady s tím jako nemůžeš nic dělat. Na druhou stranu, jako Lukaku, víš, to řekl tak jako blbě, že to prostě svedl na celý stadion, přitom já jsem si toho třeba nevšiml, jo, při tom přenosu, že by tam někdo něco na něj skandoval, takže zas tak očividný to nebylo, aby to musel svádět jako na celý, vlastně na všechny slavistický fanoušky. Mm-hmm. Tak on to určitě přehnal, to je jasný. No on, jo, on to prostě jakoby... Všičku to jako přestřel. Tak, přidal tomu, to je jasný. Ale nic se jako nemění na tom, že to tam prostě bylo. A já si taky myslím, že tohle hrozně těžko srovná klub. Víš, jako jak se s tímhle klub má vyrovnat, to je nejde, hrozně složitý, to snad ani nejde. Ale tam já si myslím, že je to prostě už na těch fanoušcích, no. Prostě... Fakt, tyhle, mě snad... Ale i to je těžký, víš co, jako, no co s tím máš dělat, viď? Borec tam prostě zařve něco. Tyhle, hele jo, ale to nebyl ani... jeden člověk, víš co. No jasně, ale tak i kdy, jako víš co, tak má je tam zmlátit nebo něco, je otázka, jestli to pomůže. No že? Jasný, no. A čím viac... řeknou, nedělej to, víš co, ale stejně to bude dělat. No, a čím viacej lidi to kričí, tím to je těžší zastavit, víš jako.
No jasně, jasně. Ale ono to zase nebyla, podle mě, nebyl to jednotlivec, ale zase to nebyla úplně nějak extra velká skupinka lidí a bylo to roztroušené po stadionu, takže já si myslím, víš, že když ono, když na tebe zakřičí 10 lidí okolo tebe, tak taky za chvíli sklapneš. Víš, že samozřejmě, když to řekne jeden, když mu jeden řekne, ať drží hubu, tak je to něco jiného, než když na něj 10 lidí okolo něj zakřičí, že prostě tohle úplně není OK. Ale zase chápu, lidi prostě se přišli podívat na fotbal a ne tam někoho, víš, hlídat, co tam dělá. Ale minimálně na té tribuně Sever si myslím, že tam jsou schopní to ohlídat, protože určitě tam mají nějaký lídry té tribuny, kteří tomu nějakým způsobem jakoby tam šéfujou, neoficiálně samozřejmě, ale... Takže já si myslím, že tohle je jako uhlídatelný, ale musí si to zařídit ty fanoušci mezi sebou. Jinak se toho nikdy nezbaví a ta tribuna bude každý druhý evropský zápas zavřená, pokud se jako budou chovat, že jo. No. To minule co tam lítali, prostě nějaký věci házeli zase na to, že jo. Na hřiště. Viděli my, když jsme byli spolu na Chelsea, tak vlastně byla zavřená část tribuny. No jasný. Je to tak, no. Asi takhle všechno. Možná se k tomu ještě vyjádřím v pondělí, že bych na to udělal možná jedno video, protože si myslím, že tohle téma je jako docela velký, dost se to bude všude řešit a nějak bych to spojil i ze Sláví, takže dost možná na to v pondělí ještě vydám video. Trošku odložím toho Mourinho, abych odložil na čtvrtek a myslím si, že se to zaslouží jako nějakou větší tečku. Jdeš na výsledky z Ligy mistrů? Můžem klidně. Takže Real Madrid PSG 2-2. Idem opäť iba nejaké také dôležité výsledky. Červená zväzda Bayern 0-6. Lewandowski hat-trick za 16 minút, či 14 minút, pardon, či 15, neviem rýchlo. Tottenham vyhral s Olympiakosom 4-2, vlastne urobili comeback z 0-2 na 4-2. Proste Mourinho efekt, City remizovalo. Juventus vyhral s Atletico Madrid 1-0, gól dával Dybala. Ďalej tu máme Liverpool Neapol remíza, čím si Liverpool trochu skomplikoval postup, keďže budú musieť vonku poraziť Salzburg. Slavia Inter 1-3, to asi je všetkým dobre známe. No a ďalej tu máme Valencia Chelsea 2-2 a to je asi tak všetko dôležité. No a ešte Barcelona Dortmund 3-1. No, tak to som preskočil. Takže tak, nejaký zajímavosti? Něco vám tam v pozadí chlapi hraje. Jo, ale můj zvuk to nenahrává. Tak. Já koukám na tu, víš, kluci tady vedle, totiž oni mají puštěný hudby, ale ty, jak jsi teďka mluvil, tak ani jeden z nás nemluvil a já jsem koukal na zvukovou stopu a nenahrává to. Mm-hmm. Takže není to v našem mikráku slyšet, takže v pohodě. Dobře. No a... Jdeš nějak ty zajímavosti, se můžete střídat třeba se Sakem po jedný. Ok, tak začni. Okay. Dembele musel předčasně střídat, když Barcelona hrál s Dortmundem a odešel ve 25. minutě vinou zranění kotníku pravděpodobně, ale tam je zvláštní to, že on když předtím než střídal, tak prostě si sundal kopačky a seděl na hřišti a odešel vlastně s pláčem z toho hřiště. Měl by, nevím, jak dlouho je to zranění. 10 týdnů se psalo. 10 týdnů. A já jsem dneska čítal, že to bylo stěhno. Já jsem taky četl, že to bylo stehno právě, ale nevím. Nejsem si jistý, každopádně efekt to má stejný na 10 týdnů zase mimo a Barcelona jako zatím ho moc nevyužila. No. Kámo, Dembele je strašný porcelán. Je to škoda, protože ten talent má, když už prostě hraje třeba 5 zápasů v kuse, tak je vidět, že prostě by měl na to tam reálně hrát ten základ, ale... Ty vole, když se ti zraní každý druhý zápas, no tak... Jo, Griezmann by mohl konečně do obrany na levýho beka. Možná do brány jsem si říkal, že by mohli, ale tam Ter Stegen, viď. Já nechcem být zlý, ale podle mě Dembele to bude mít strašně těžké se presadit vo futbale. Jakože by to naplnil nějaký talent. Tam záleží na tom, jak moc se bude zraňovat. No. Ale to už je, základ to je stále, on je prostě non-stop zraněný. Je, no. A to je průser prostě. Čiže tak, ide na ďalšiu zaujímavosť. Kane dal v Lige majstrov už 20 gólov a strelil ich najrychlejšie v histórii. Potreboval na to 24 zápasov. Čiže 24 zápasov, 20 gólov v Lige majstrov. A vlastne doteraz bol rekordmanom Del Piero, ktorý dal 20 gólov v 26 zápasoch. Čiže tak, vlastne Kane je macher. Zhodneme sa. Môžeme ďalšiu.
Haaland dal 8. gól v 5 zápasech letošního ročníku Ligy mistrů, takže udělal nový rekord v evropských pohárech a je první teenager, který se prosadil v 5 zápasech po sobě, což jako, to je docela cool, ty vole, kolik mu je, 18, 19? Něco takového mu bude, jako to je magor. U něj se hodně spekuluje o tom, že by měl přestoupit do Realu, do Barcelony, do United. 19, no, ty vole. Kamu v 19 takhle. To je nesmysl, a hlavně Salzburku, že jo. No a má nárosky má až v létě, ty jo. Jako 20. nárosky má až v létě, že jo. Takže já jsem mega zvědavý, no, kam půjde. On se narodil v Anglii, lol. Zvláštní, ty jo. A vytěhol ho Solskjær, nevím, či to větě. Ale je to normální. Ale reprezentuje Norsko. Reprezentuje Norsko, no. Jeho nesmyslný statistiky. Hej, kámo, ale víš, co je hustý? Když se podíváte, prostě on začal jakoby to tak nějak drtit až v letošní sezóně, ale vy, co jste hráli manažera 19, tak víte, že on je tam hrozný hovado, už v tom manažerovi 19, takže zase potvrzení toho, jak ten manažer má úplně neskutečný scouting prostě. Jakože Haaland reálně, já mám nějakou čtvrtou sezónu nebo pátou sezónu za Leicester, a on je u mě je v Chelsea a on je tam hrozný hovado, je fakt extrémně dobrý. Kámo, ale já jsem o Haalandovi robil jakože video. Toho scoutingu v manažeru, no. Já jsem robil o Haalandovi video. A i v Reálu, no, tady tohleto. A on prostě, on v 16. nebo 17. už hrál tu Norsku ligu. Velko, seš tam? No, já jsem. Ježiš, já jsem vypl zvuk. Jsi vypl repráky, bol. No, tu jste? Jo, já jsem nechtěně vypl zvuk. No, ale vím, že Haaland prostě debutoval 16 nebo 17 rokov, jak jsem o něm robil video. Aha. A o něm išli jakože strašně dobré tieto, jakože kvázi v úvozovkách recenzie. Ale sranda je, že zobralo ho Hoffenheim na skúšku a odmietli ho. No. Asi si bijú hlavu, no. Jo, ale tak to se nestalo poprvý, když třeba Ribéry ho taky odmítli někde. Já nevím kde, ale nikde ve Francii. Mbappého taky v Chelsea, odmítli. Že jo? No, no jasné, stává se to, no ale. No v Chelsea, tyhle, tam bych byl hodně nasranej zrovna u Mbappého. To jo, no. Takže to jako není úplně poprvý. A jdeš ještě tu poslední přímou řeč? To pojď ty, to je moc tohle, ty kusel, tak se utrápím okay. S tou češtinou. A Trpišovský vlastně se vyjadřoval na ten poslední zápas, nebo poslední zápas, co se hrál, tak to bylo s Interem. Byl to náš nejhorší zápas ve skupině. Měli jsme hodně nepřesností, stal se z toho zápas nahoru dolu, který Interu vyhovoval více než nám. V brejcích měl víc kvality, dokázali dohrát. Jsme smutní, že jsme doma neuhráli ani bod. Pokud ho dokážeme uhrát na Camp Nou a na San Siro, měli jsme ho uhrát i tady. Je to všechno pěkné, skupina Ligy mistrů, ale lidi tady třikrát odcházejí domů s tím, že jsme prohráli. Z toho jsme zdrceni. A z mýho pohledu není z ničeho být zdrcený. Já jsem naopak z výkonu Slávy jsem velice, velice příjemně překvapený. A já jsem je snad po každém zápase jsem je chválil. A reálně Slávě, kdyby měla se všem respektem lepšího útočníka, tak věřím tomu, že minimálně třetí prostě jsou. Tam to bylo jenom o tom, že byly zahozený spoustu šancí, ale fakt nesmyslně moc šancí. Já si pamatuju zápas s Dortmundem, zápas s Interem, to nebyly ani remízový zápasy, to byly vítězný zápasy. A jediný problém byl, že se neproměnily šance a soupeř je proměnil. Jo, kdyby třeba Masopust, kam ten hraje úplně skvěle, jako, ale jeho koncovka prostě není to na tu úrovni. On prostě jde sám na bránu a vystřelí to doprostřed přímo do Handanoviče, tak jako. A to není jenom tenhle zápas, on reálně mohl dát v té skupinové fázi klidně 6 gól. Úplně v pohodě, ale nevím, jestli vůbec nějaký dal, to si nejsem jistý. Řekl bych, že ne, tam dával Olajenka a Bořil, to byly podle mě jediný dva góly, co vůbec, i když vlastně ještě Souček teďka z penalty, že? Takže tři tady ty střelci, takže Masopust nebyl mezi nima. Takže je to obrovská škoda, ale každopádně jako výkony Slávy podle mě vůbec není z čeho být zklamaný, jasný, doma se to nepovedlo, ale já si myslím, že naopak udělali českému fotbalu jako takový jméno, výkonama teda, že to je, podle mě to super a to, že OK, nakonec si řekneme dva body, ale může být ještě víc, víc. Přesně tak, může to být ještě víc, ještě jeden zápas se furt hraje, ale já jsem třeba nadmíru spokojený, tyho dostali suverénně nejtěžší skupinu, která v Lize mistrů byla a stejně tam dokázali, za mě prostě měli postoupit, jediný, co tam chybilo, tak byly ty góly, no. Fakt to je jediná věc, která chybila, ale to je tím, to už se vědělo na začátku sezóny, že Slávy prostě nemá žádného střelce, no. A to reálně rozhodlo, no. Mít tam střelce, tak já fakt věřím tomu, že Slávie by šla dál. Ale tak jako tak za mě obrovský jako respekt pro ně, no.
třeba příští rok se tam dostanou znova, dostanou nějakou lepší skupinu, mm-hmm. můžou přivést útočníka, těch peněz bude zase dost. Mm-hmm. A jako nebál bych se tvrdit, že Slavia klidně příští rok může postoupit do osmifinále Ligy mistrů, jako jestli budou takhle pokračovat, protože přece jenom, víš co, tady prostě dokázali dvakrát neskutečně potrápit Barcelonu. Jako doma klidně mohli vyhrát, jo. Prohráli sice 2-1, ale jako ten druhý gól, co tam dostali, to byl vyloženě prostě FIFA gól, úplně random. No jako mohli v klidu vyhrát, no tam je zachránil prostě Ter Stegen a Slavia mohla, kdyby teďka Slavia měla, nevím, plácnu 9-10 bodů, tak by se nikdo nedivil, podle mě. Určitě. Já len ještě navážu na ten citát, jako povedal Trpišovský, že je z toho zdrcený a tak, ty si povedal, že nemá být z čoho a tak. A podľa mňa práve to, o čom si rozprával, že aké výkony mali a tak, tak práve možno preto je zdrcený. Vieš, keby prehrávali každý zápas no, 3-0, 4, tak OK, tak máme skupinu smrti, pozrite sa na to, nemáme na nich, proste je to iná liga. Ale možno práve preto, že oni reálne dokázali hrať s najlepšími týmami na svete, tak práve preto je asi zdrcený. Jo. Ja sa mu asi ani nečudujem. Je, takhle, z tohohle pohľadu to dáva smysl, každopádne z pohľadu nejakých ambicí, podle mě dokázali mnohem víc, než kdokoliv očekával. Určitě, určitě. Nebo nevím, jestli klidně řekněte oba, jestli vy jste čekali, že Slavia bude předvádět. Nekoukám na body, ale jestli budou hrát herně jako takový zápasy, jaký hráli ve skupině Ligy mistrů. No, jako asi ne. Proti Barceloně jsem to nečekal. Proti těm ostatním jsem si říkal, že Inter by mohli tam urovat prostě třeba 3 body. Ale víš co, ono rozdíl je Inter, který byl prostě... Inter hraje dobře, no, to je jasný. Inter jako letos má podle mě nejlepší tým od doby, co odešel Mourinho. Škoda, že ten Dortmund prostě, když už přijel, takže vyhráli 2-0 a vidí, teďka prostě Dortmund zase dneska, nevím, jak to skončilo, ale ten zápas zase tam málem, vole, málem ztratili, nebo možná i ztratili, nejsem si úplně jistý. Vyhrál Dortmund, myslím. Hráli, kolik to bylo, 2-1 nebo něco takového? No 2-1, vyhrávali 2-0, dali rychle dva góly a potom... No a Hertha dala ještě druhej, ten zrušili kvůli nějaký ruce nebo co to tam bylo, takže zase víš co. No, ten Dortmund jako nemá úplně formu, uvidíme jak bude Slavia hrát na Dortmundu, no tam klidně můžou urvat teoreticky body, ale zase je tam to specifický prostředí, který bude pro Slavia dost těžký podle mě. No. Ale Dortmund je hratelný, zhodněme se. To určitě jo, no. Inter... jako byl taky doma, no. A Barcelona reálně vlastně taky, no. To se zase dostáváš k tomu, že klidně mohli prostě postoupit. Ale tak nedá se nic dělat, jo. Zase příští rok je taky rok, takže vůbec bych se nedivil, kdyby právě Slavia příští rok předvedla ještě mnohem lepší výkony a hlavně to doplnila výsledkama. A další věc, na kterou jsme zapomněli, tak Slavia odešli dva klíčoví stopeři a ono se před tou Ligou mistrů říkalo, tyjo, když odejdou oba stopeři, tak prostě, že to bude konec, že to bude tragédie a tak. A my Vilko, si pamatuješ, jak jsme byli minulý rok na evropské lize, ne? No, jak hráli jste oba dva stopeři. To bylo prostě neskutečný. Oni jsou hovada, oba dva neskuteční fotbalisti prostě. Takže další věci, jak by to vypadalo, kdyby tam byli ještě oni dva. Ale, myslím, že by to bylo ještě lepší. Ale nevím, jako se jim tým borcom vlastně darí ani teraz. Tak to nikoho moc nezajímá v belgický lize, víš co? No ale či vůbec hrajou, by mě to zaujímalo. Jo, hrajou, podle mě. Myslím si, že hrajou, ale... nejsem si úplně jistý, jak moc dobře. Ale oni šli do jedného týmu? Ne, šli. Jeden šel do Henku a druhý do Chentu, myslím. Ale nejsem si úplně jistý. Lebo... jeden šel do klubu Brugy, sorry, kecám. Ale nevím, kdo šel kam, to si nepamatuju. Lebo Henk, akože hraje Ligu majstrov, tak to se pýtám, že či ten druhý bolec hraje Ligu majstrov. Jeden je podle mě v Brugách, ale nevím, který je který. Vlastně Brugy hrají Ligu majstrov. Jako těžko říct, to si fakt nepamatuju. Dell je v Brugách a teďka zrovna hrajou zápas. Je to poločas a vedou 1-0 nad Mouskron, se to jmenuje, nebo co to je. Oni jsou dobrý. Jo? No, tam šikovné hrajou... právě krydlo mají. No, v tabulci jsou až 8, ale. A každopádně... No, ale Brugy vedou ligu, že jo? No, Brugy jsou první, no. A ten Dell teda hraje v těch Brugách, teďka to tady mám otevřený. A já se podívám ještě... Myslím si, že hraje v Henku. Nebo v Chentu. Chent nebo Chenk, no. No, nejsem si jistý. Ngadeu, kde hraje. Jo, Ngadeu, ano. Jo. V Chentu. A teďka dostal zrovna červenou. Dostal červenou desku. Bylo to v evropské lize proti Saint-Étienne a skončilo to 0-0. Žer. Co? Žer. Na. 76. červená karta. Ale jinak asi tam hrajou pravidelně. Já se podíval teďka na poslední zápasy a hrajou, no. Ngadeu hraje furt. Má každý zápas. A Dele taky, podle mě, si myslím. Ale víš co, už jim je 29, oni už asi jako nikam moc se neposunou, no.
No tak jako Hovorka je zastoupil celkem dobře, on se zase zranil, že jo. Ten je na půl roku auta. No tak jako já jsem se bavil před sezónou. Říkal jsem, že Hovorka, že se prostě zraní, že ten to tam jako nebude schopný nahradit, protože ten prostě zase, to jeho koleno, víš co. Mm-hmm. A bohužel se to naplnilo. A Friedrich teďka, že ho hrál, udělal docela chyby proti tomu Interu. To je škoda, tak prostě jako, to se stane, no, co na to máš říct, jako. Zase, že by to byl kvalitativně špatný hráč, to taky ne, no. Ale jako, aby zastoupil Deliho Angadeu a to měl hodně těžký, no. Mm-hmm. A Hovorku v životní formě vlastně. Jdem na dvojku, protože máme 20 minut a jsme u prvního témata. Tak já jsem se ještě dneska... Ligu majstru, lebo tam je dosa rozhoduje o postupujících, ale tak můžeme jít dále. No pojď klidně, tak pojď. Tak pojedem 4 hodiny, to nevadí. Tak prvá skupina, tam postupuje vlastně Paríž Real, to je už jisté. Druhá je vlastně těž jasná, tam je Bayern a Tottenham. Tretia je tam City, ty další týmy. Tam ještě vlastně může postupit ktokoľvek, aj Atalanta, aj Záhreb, aj Šachtar. Juventus, Atletico, Juventus je istý, Atletico bude musieť bojovať a reálne majú 5 zápasov, 7 bodov Atletico. A v skupine majú Bayern, Leverkusen a Lokomotívu, tak to je akože dosť veľká bieda. No a ďalej tu máme, musím to vyenterovať. Liverpool taktiež vlastne bojuje Tikoxo o postup. On ak prehrá so Salzburgom a Neapol porazí Henk, tak Liverpool je von z Ligy majstrov. Ještě jednou. Ak Liverpool prehrá so Salzburgom. Prohraje nebo i remizuje? Prehraje. No, tak to nic. Tak to... No, ale je to venku. Ale je to vonku a je to Salzburg, kámo. Salzburg má 7 bodů. Haaland, viď? Dá hat-trick. Kámo. To by bylo, ale tak, hej, kámo. Haaland dá hat-trick a pak přestoupí do United. To by bylo cool. Ale víš co, Liverpool to stejně měl minulý rok z Neapolí, ale nakonec vyhráli. Taky v poslední zápas to rozhodovali. Ale je to fotbal, víš? Lopta je gulata. No. Čiže to bude dosť zaujímavé. Potom tam je istú Barcu a Inter Dortmund, ktorý sa vlastne rozhodne. Inter je pred Dortmundom, ale vieme, že Inter čaká zápas s Barcelonou, ktorá to môže teoreticky no vypustiť. Ale. Dortmund hraje ze Slaví. To je tiež pravda. To je možná teší v momentálnej situácii. No, asi je, áno. Barcelona má postupy stej, viď? No a Prusser hrozí aj Chelsea, ktorá je aktuálne tretia. Aha, a oni musí co udělat? Musí vyhrát a je to, jestli je to v jejich rukou nebo není? Není, lebo jsou třetí. Keď si třetí, nemůže to být. No jasně, ale tak pokud vyhrajou ten poslední zápas, tak jsou tam. Ok, takže je to v jejich rukou. Dajme tomu. No je, nebo. Takže no, tak, no. Zemrali jsme se zhodli. Pojďme na toho Diazika. Jo, tak pojď. Mariano Diaz v lednu odejde. Agent hráče prozradil. Mariano odejde na hostování, které bude trvat 2 sezóny. Ale ještě jsem se nerozhodl, do jakého klubu to bude. No, Diaz tohto roku neodohral za Real ani minutu. Já jsem se čudoval, že proč vlastně neodišel už v letě, ale asi chcel zostat, no. Teplý Madrid. Fajn život. Jsi právě ve vlogu. Počkej, teplý Madrid? Teplý Madrid. Akože je tam teplo, vieš, nie že sú teplí. No, neviem, no. Znielo to trošku divne. No a tak. A kam by mohol ísť kámo na 2 sezóny? Netuším. To bude nejaká stred tabulky. Nejakej španielskej ligy. No, nieco takovýho, no. No, lebo kde by šiel? Ne, nevím, tak on hrál zpátky v Lyonu, že jo? Zpátky do Francie, no, může teoreticky. Everton nemá útočníka. No, jak kdyby jim nestačili tam, že oni kupují každý rok útočníka. Co ten Moiskin tam jako? On někam bude přestupovat, ne? On měl nějaký problémy tam interní právě, ale on se omluvil a tak, takže by to mělo být v pohodě relativně. Ale hraje velké hovno. No, on spíše nedostává ani moc příležitosti, no. Ale dostali kámo. No, ale z lavičky. A v základě hrál. No dobrý, ale jak kolikrát hrál v útoku? Já když jsem ho viděl, tak ho hrál na pravém křídle, ty vole. Tak Lukaku, no. No to je jak Griezmann, ty vole, na levý obraně. Ale nehrá dobře, dokonce už jsem čítal rozhovor s jeho otcem, který hovoril, že dost to kritizoval, že šel do Evertonu. Jak to?
No tak, to jsem někde taky viděl, no tady to. No tak lebo hraje prostě, buď hraje slabo, alebo nehraje vůbec. A povedzme si, Everton, to se může stát, no. Everton je v riadných sračkách, vieš, prostě. No jasně, Everton je dlouhodobě úplně mimo. Oni furt nakupují hráče a furt jsou tragický, že jo. Jako může se ti stát, že ti prostě přestup nevíde, no, tak co s tím, že jo. Zase on má toho času ještě dost na to, aby se někde ukázal, takže on bych se jako nebál. Ale Everton... Ale je to škoda, protože, no jasně, ale je to škoda, protože v Juventusu měl všechny předpoklady, prostě víš jako, co, mě fascinovalo, proč jako odešel vlastně, no. Oni tam byli nějaký problémy se smlouvou, prej, protože on ho zastupuje ten Raiola, že jo. No tak už je to jasný. No a na druhou stranu, když si vezmeš, máš tam Dybalu, máš tam Higuaína, máš tam Ronalda, všetci vieme, že Higuaín je prostě miláčik. Je prostě Higuaín je miláčik Sariho a prostě koľko by odohral Veškín, nič by nehral. No, tak Higuaín hraje dobře zase na druhou stranu, jako na jeho obranu, no, dává no, góly. Tyvo, tak jakože podle mě vůbec dobře nehraje, já jsem ho viděl několikrát a byl pošílený. No jako já jsem si díval na Juventus několikrát, taky jako ne, nepřišlo mi to zase tak strašný. Tam jde o tom, že prostě Ronaldo hraje výborně, Ronaldo hraje skrýdla, dá se povedat. No jasný, no. No, on hraje, no. Tyve, má 4 góly prostě, víš co, letos. No dobrý, 5. Má 16 zápasů, 5 gólů. A teraz dal 2, myslím, v jednom zápase. Dobrý, no. No, to je možný, no. To dával, no. Tak to není dost tak dobrý, jak jsem si myslel, no. To... Máš tam Dybalu, který hraje dobře, ten i když naskočí z lavičky, tak prostě dává. Jo, a ten gole. Dybala fakt hraje dobře i jako herní, on šel letos hrozně nahoru. To je podle mě tím, že jsem mu začal fandit já. A byly tam spekulace o tom, že má odejít a neodešel a hraje tak, jak hraje. No. Tak oni ho chtěli reálně prodat, tam to nebylo jenom o tom, že má odejít, ale oni ho chtěli jako reálně prodat, Dybalu. Si vím, kde mohl být Tottenham, vole, kdyby ho fakt koupili. Mm-hmm. No to jo, no. Pochettino mohl být ještě možná trenér pořád. Je to možný, ale tak aspoň půjde do United. No, to nebude tady, ale dál. Takže tak... Dybala v United, ale... čak má jebně, chlapi, prestaňte. Však to by bylo super. No, strašně. Každopádně jdem dál. Jak to říká Nintendo, super. Jakože je fakt super. Alebo no, nie. Icardi. Jdem na Icardiho. Icardi mu se v Paříži daří. Super. Což je super a prolomil Zlatanův rekord. Takže co se stalo? Icardi potřeboval na 10 gólů v Paříži jenom 654 minut, zatímco Zlatan potřeboval 818 minut. Takže tomu ver Icardi v Inter ho nechtěj, ale v Paříži pálí jak pán. Ale je tam na hostování, ne? Je tam na hostování, ale je tam obce. Obce je tuším 60 mega, nejsem si jistý. 65 myslím. 65, no. To by mohli zaplatit, no. No jasný, no. A teďka hráli s Reálem, tak Icardi byl úplně neviditelný. Jsem viděl tak on většinu třeba toho zápasu a ani jsem nevěděl, že hraje. Já jsem se na to díval a pak najednou, že komentátor, že Icardi v tomhle zápase není moc vidět a to byla chvíle, kdy jsem zjistil, že Icardi na hřišti. Jako, no. Tak Icardi ho nikdy nebude velmi vidět, víš prostě. No jo, no. A tak hlavně PSG prostě nehrálo moc dobře, naopak Reál hrál dobře. No, takže Icardi neměl moc jako šanci se zapojit do hry, no. Ale statistiky má jako brutální, on má prostě v League One má 7 zápasů, z toho 5 základu a má 6 gólů. A v Lize mistrů má jaké statistiky? To je také důležitější no, možno. V Lize mistrů má 5 zápasů, 5 základů a 4 góly. To je pěkné. Prostě hovado. On z 6 střel dal 4 góly. Na to, s kým je v týmu. No, myslím, prostě že tam má Mbappého, Neymara, no, Cavaniho. Je to. Tak Cavani letos dal hrozně málo gólů. A on nějak nehraje teďka, ne? No, protože je tam Icardi právě. Jako takhle, jednak byl zraněný, ale podle mě se do té sestavy ani nevrátí. Jako asi nemá moc šanci, no, bez tak půjde do MLS. Tak jemu i končí smlouva po sezóně Icardimu, už není nejmladší, že jo? Počkej, Cavanimu. Oh, sorry, Cavanimu, no. A Icardimu končí smlouva v PSG. No, jako... Však, jako by oběma, no. Však tak jsem to myslel, samozřejmě. jdeš na 4 saky? Jo, Felix a Golden Boy ocenění. Golden Boy... Vlastně ocenění, které dostávají hráči do 21 let. V minulosti ho vyhrál tuším třeba Mbappé, mimo jiný hráče. Tak letos ho vyhrál právě João Félix. Před třeba Jadenem Sanchem nebo Havercem. Nebo Deliktem, Fatim, spousta dalších docela slušných hráčů tam byla. Já nevím, za mě asi celkem zasloužený, protože Félix jako...
to, co předvádí, když už nastoupí a zase, když se nezraní, tak, tak je celkem slušný, ale taky bývá docela často zraněný. A oni ho teďka zkoušeli na pravém křídle několikrát, jsem si všiml. Což jako mi přijde celkem zvláštní. Nebo na pravém záložníkovi, oni hrajou 4-4-2 Atletico obvykle. Simeone ho zkoušel hrát na, na pravém záložníkovi místo na Hrotu. Což jako, nevím, uvidíme, jak mu to funguje, ale João Félix jako určitě za mě zaslouženě. Za mě nikdy. Právě ty? Já bych za mě 100% Sancho. Jakoby, když porovnám, podle mě Félix to dostal za to, že přestoupil za tolik peněz. Jednoznačně za to, to dostal. Jako za nic jiné. Má to tam efekt obrovskou. Jakože Félix je 100% obrovský talent. Já mu třeba mega věřím, ale... Mně se líbí jeho hra, jako upřímně. Mně taky. Je fakt, že jako Sancho třeba jako moc nesleduju, no. Tyvahy Sancho třeba... Teďka, jakoby... když hrál proti Barceloně, tak nastoupil a jako hrál fakt dobře. Měl tam jednu akci, jako, nebo několik akcí, které byly jako fakt pěkný, no. Ale na druhou stranu já prostě v Bundeslize vůbec, ty vole, nemám tušení, co tam děje, takže... Jasný, no. Hele, za mě jako buď Sancho nebo De Ligt to měli vyhrát, jeden z nich. Kámo, De Ligt to nemohl vyhrát, to vyhrál minulého roku. No, okay, to jsem ti už rozprával, že prostě. Teďka nehraje moc. Tak to je prostě úplně zase, no to jsou zase, a to se zastáváme k tomu, že ve fotbale spoustu věcí úplně nesmyslných, tak tam nemá co dělat v té anketě, když nemůže vyhrát, že jo. Ale to je jedno, se nebudu rozčilovat. To nemá smysl, ale za mě jednoznačně Sancho prostě, on tu chcel, no, prostě Sancho. V Bundeslige, no on však má nějaké čísla, ty kokso. No nesmyslně. Hele, Sancho, kdyby nezůstal v Dortmundu a přestoupil do jakýhokoliv velkého tak klubu, tak vyhrál Golden Boy. No jasně. To je asi jo, to je asi pravda, no. Zase mi myslí, že Félix to vyhrál o 15%, viď. To je úlet, no. To je, to je strašně jako, moc. To je hrozné. Ale to je fakt tím hypem. To je tím hypem, že on přestoupil za ranec peněz. Vlastně je to náhrada za Griezmana. Griezmann hrozně populární hráč, víš co. Takže dostal jako takovýhle hype. Valencia, že by Félix hrál úplně špatně, jako to bych taky neřekl. Ale tak to určitě ne. To jakoby ne, že by hrál jako špatně, ale je to v porovnání se Sančem, tak to je prostě to ten ne, neporovnatelný pro mě úplně, že Sancho je fakt jinde. A vezmi si Havertza, ty koksové, ten má také čísla v Bundeslige, kámo. No jasný, jasný. Čo mal 20 plus gólů. Ale to je přesně tím, že je to Bundesliga, víš. A je to, no ale jako dobré, že... a Félix hrál půl roka prostě v portugalské lige, kámo. A to, čo je portugalská liga? Ještě když hraješ v Benfice. Jo, ale tak on tam nešel za tu Benfiku, víš co, on tam šel prostě no, za jasně, to, že no. Za to Atletico a on má, tam ani nemá, on nemá ani dobrý statistiky v tom Atletiku, tam jde o to jenom, že on má hype. No tak víš, prostě, když to šlo za Atletico, tak potom tam už vůbec ani nemal být, víš. No jasně, no ale, no měl ale za ten přestup, že jo. Jako je fakt, že asi to vyhrál hlavně kvůli tomu, no. No len kvůli tomu to vyhrál, víš. Kvůli ničemu jinému. Vy tu máš, že aké mal štatistiky v sezóne 18-19, 20 gólov, 11 asistencií za Benfiku. Akože je to super, no. Otázka, koľko gólov padlo v roku 2018, čo vlastne sa nebude rátať do ankety, ale to je jedno. Že tie štatistiky... Ja si myslím, že on měl práve tú druhou polovinu sezóny výrazne lepší. Ako. No ale keď si vezmeš, teraz dal iba 2 góly, čiže dokopy dal možno koľko? 15 gólov v tomto roku? No třeba. Proste Sancho je inde, kámo. Sancho jednoznačne to mal vyhrať. Není o čom, kurva. No určite, no. Ale on pak dával nějaký hat-trick v evropské lize, nevím proti komu to bylo. Tak on tam hvězdil, ne, čtvrtfinále, tam on tam hvězdil, myslím, a v osm no, finále. Jo, tam on proti někomu dal hat-trick a ten hat-trick od toho hat-tricku dostal nesmyslný hype. Já si pamatuju, že do toho hat-tricku neměl ani jeden gol v evropské lize, ale pak dal hat-trick a z toho hat-tricku dostal jako nesmyslný hype, že prostě všichni ho začali úplně jako šíleně hypovat, vlastně Guardiola ho chtěl kvůli tomu i do City, že jo, a tak. A pak to jenom nedopadlo a skončil vlastně v Atletiku, protože jako jediní byli schopní zaplatit ty peníze, no. Nikdo jiný to nechtěl dát za něj. Nečudujem se. Jdeš na pětku? Jdem na pětku. Pfu, tak to je riadný citát. Lampard pochybnil profesionalitu Rossa Barkleyho. Obvinil ho vlastně z nedostatočného profesionálního prístupu, čemu predchádzali fotografie z dubajského nočného klubu, na který se záložník The Blues objavil bez trička. Třeba ho ztratil. To se běžně stává, ne? Nebo ho dal fanouškovi nějakému. No. Čaká na náš merch. Ho dal na charitu, čaká na náš merch. Tak reku, budem bez trička. Ne, si zahodil ho, vej. Dokud nedostanu merch, tak nebudu chodit mít triku. Nedočkáš se. Jsou tam dva různé důvody. Jedním z nich jsou titulky v médiách, které se objevily tento týždeň. Rozvíje, co si o tom myslím. Zdastal jsem se ho a za tým si stále stojím. Ale ukázal nedostatok profesionálneho prístupu, čo je niečo, čo ma znepokojuje.
Není to niečo, čím sa chce prehnane zaoberať, pretože chápem, že hráči sú stále iní a majú svoje životy. Aha, že sú stále iba lidi a majú svoje životy. Pardon, prekladám to v rýchlosti do slovenčiny. Nechci nad ním stáť ako policajt, takže si nemyslím, že to, čo udelal, je niečo strašného. Kámo, už nevládzem. No poď. Navíc ale Rose potkalo zranení a stále to není 100%, takže jej nyní čeká hodne tréningu a cesta získať svou kondici spiet. Proti žiadnemu ze svých hráčov ale rozhodne nic nemám, mám Rose rád a na jeho reakcii budeme čekať na hřišti. Můžeš ještě jednou to zopakovat? Ale iba čtvrku jsem čítal po česky, jinak jsem se to snažil prekladať rýchlo. Cool. Já vím, já jsem jednotka. Hele, Barkley, víš co, na začátku měl nějaký hype. Tak hral velmi dobře, třeba uznat. Sem. No jo, ale já jsem mu třeba na začátku jako nevěřil. Já prostě Barkley mu nevěřím už dlouhou dobu, když na začátku byl hypovaný v Evertonu, tak prostě... A koľko má teraz Barkley vlastne rokov? Neviem, třeba 25? To možná míni, ne? Myslíš, 25? Jo. Tak on začal veľmi skoro, to je pravda. 25, kde je ta encyklopédie? To je jak Lingard, ty koksone, tiež proste večný mladík. No, by mohli spolu soupeřit, kdo dá za 5 let první asistenci. Takže tak. Já nevím, pojďte asi vy o tom Barkley, jestli něco k němu chcete říct. Já tam asi nemám co povedať prostě. Stejnak se nedostane, vole, do základu přes ty hráče, co tam jako Lampard má. Víš, jak Mount je tam, Jorginho, Kovačič, Kante. Ta záloha Chelsea je dost silná na to, aby Barkley ho mohli vyřadit. A jestli, vole, ještě někde kalí do noci a sundává si trička, tak nevím, no. Je to průměrák. Je to jak zahustel ve Spartě. Amprej, ty vole, já jsem do teďka poslouchal ty podcasty. Já čakám na váš merch a vy ma ohovaráte v podcaste. Chlapi. Šesku. Asi k Bartemu nic, ne? Je to prostě průměrák a tím to končí. Ale mal dobrý úvod do sezóny. Gratulujem, povedl jsem. Pak to dojebal, no. Super, šestka. Haman, který hrál za Bayern Liverpool, tak říká o Coutinhovi. V této chvíli bych ji rozhodně nekoupil. Doteď nepřevedl nic, co by ospravedlňovalo klub v případě, že by jej za více než 100 milionů vykoupil. V současné době totiž nestojí nejspíše ani polovinu z téhle sumy. Coutinho je senzační hráč, který... Senzitivní. Každý... Senzitivní hráč, tak dobře. Coutinho je senzitivní hráč, ale zároveň i senzační. A každý hráč zkrátka nemůže hrát za Bayern, je to speciální klub. Hrát za Bayern není snadné. V Liverpoolu se mu dařilo, protože tam zapadl do systému, ale v Barceloně měl velký problémy. A je to pravda, co říkal. Jakože Coutinho někdo, jestli koupí za 100 mega, tak to může být jako nějaký úplný šílenec jedině. Jediná šance, co se může stát, je, že Coutinho začne hrát v Barceloně na kamku a s novým trenérem prostě dostane i šanci, ale prostě víš co, Coutinho je ten hráč, jako typologický hráč Messiho, který prostě tvoří tu hru a jakmile bude Messi v jednom týmu s Coutinhem, tak to podle mě prostě nemůže fungovat. Coutinho není křídlo, on musí hrát reálně prostě spíš jako ve středu nebo aspoň křídlo, co se stahuje do prostřed a na té pozici je tam prostě Messi z druhé strany, takže podle mě Coutinho v Barceloně nemá šanci, aby ho Bayern kupoval za 100 mega, po tom, co tam jako letos předvádí. Nebo kolik tam je 100 mega? 150 mega možná je ta opce. 140 nebo 120. To za to nikdy nedají. Za to je prostě blázinec. A hlavně on v Bayernu hraje i uprostřed a stejně se mu tam nedaří, že jo? Jako není to prostě na 120 mega. No to vůbec, to jako, reálně to není ani na 60. Já s Coutinho jsem viděl veľakrát a Bayern tak mu sledujem. Nehraje úplně zle, ale jako jsme povedali, prostě už jako išiel hosťovať. Musel by prostě dať 20 gólov a 30 asistencií, aby ho Bayern kúpil. A ako sme povedali, proste nekúpia Coutinho, kúpia Saného. Týmto proste takto bude. No jasný. A hlavne kamo Sané bude stáť třeba približne podobne a je třeba 3-krát lepší fotbalista. A podľa mňa bude stáť Sané po zranení ešte menej. Možno bude stáť 70 mega. No tak kamo, zase nikto ti nepustí Saného za 70 mega. No uvidíš, že toľko bude stáť. Kamo, je po zranení, krížové väzy, kamo. Ale to je jedno, je to Sané, ty vole. Kamo, nikto ti nepustí Saného, to je... Tak pojď, o co chceš sadit. Že půjde více jak za 70, jsem třeba absolutně přesvědčený. A euro či liběr?
Eur. OK. No, o co se chceš sadit? Já nevím, o čem se chceš sadit. No, tak... no natáčení rozkecaná, vole, bez trička. A vyplá kamera. Ne, asi vyplá kamera. Nevím, sadíme se o to, že... Prosím, neprestupí. No, anebo nepůjde vůbec, víš co. Bude remíza. A bude to vyřešené, bude remíza. No to je jedno, prostě jenom se můžeme jen tak sadit a stejně vyhraju, takže nechci zbytečně tresty. No, přemodný kluk prostě. Čiže tak. No. Bude mluvit, ten kdo prohraje, tak bude mluvit tím druhým jazykem prostě celé. No ty to, tak to je dobrý, kámo. To by má drmo. Ne, to je dobrý. Hej, tak tohle nám připomeňte, až Sané přestoupí, to je hodně dobrý. Až Sané přestoupí, tak nám to připomeňte a za kolik půjde. Já říkám, že více jak 70, velko míň jak 70. Euro. Milionu euro, aby to bylo přesně. Milionu euro. Ježi, potom nevyčeneš, že českých si myslel. A počkej, a co když to bude přesně, co přesně 70 to nebude. Dobrý, tak jo. Když bude přesně 70, tak prostě... Tak je remíza. Tak remíza a mluvíme prostě. Oba jiným jazykem. Dobře, jedem dál, jedem dál, já už trénuju. A já pak půjdu slovensky. Problémy v Neapoli, ty kokot. Takže tak. A to s tím jsem začal sedmý téma. Jdete někdo? Choď ty po slovensky. Trénuj už. Sako, pojď po slovensky. Ne. No, pojď ty, já jsem měl teďka. A teďka to bylo na koho tady to? Tak na tebe třeba. Okay, jo. V Napoli. Neústupný šéf Napoli hráčům naordinoval těsně před reprezentační pauzou týmové soustředění, ale fotbalisti odmítli odcestovat a v následujícím duelu se Salzburkem uhráli jenom remízu. Napříč šatnou se tento týden začaly rozdávat pokuty. Média tvrdí, že členové kádru dohromady vyskládají něco okolo 2,5 milionu euro. Jako vůdce celého rozbroje označil trenér kapitána Lorenza Insigneho, který dostal pokutu 350 tisíc euro. Jenom, sorry, že to skáču, byl to prezident, ne trenér, jo? Aha, sorry. Mně se nechtělo říct to jméno, pohoda, takže jsem to pohoda, jako pohoda. Odhadl. A vlastně v Neapoli trénuje Ancelotti, že? Jo. Jsem jako mohl vědět. Založník Alan se po zmiňované remíze dostal do slovní potyčky právě s prezidentem, s prezidentovým synem Edem, který zastává pozici viceprezidenta. A klub za tohleto požaduje od Alana 200 tisíc euro. Ostatním byly uděleny o mnoho nižší pokuty, ty nejméně zúčastněné stál přestupek jen okolo 20 tisíc euro. Problémy v pozadí se projevují také na výkonnosti mužstva. Ancelottiho celek čeká na vítězství už přes 7 zápasů a v lize je momentálně na 7. místě s 20 body. Já jsem třeba tady o tom vůbec nevěděl předtím, takže tady k tomu jako moc neřeknu, ale jestli se to tam fakt děje, což asi jo, jinak by se o tom ani nepsalo, tak jako celkem bordel, no. Neapol, ale teďka zase remizovali na Liverpoolu, viď, 1-1. Mm-hmm. Tak jako těžko říct, no. A zítra hrajou s Boloňou, nebo vlastně v době, kdy vychází to rozkecáno, tak hrajou doma s Boloňou, tak uvidíme, jak to dopadne, no. Což bude taky možná dost důležitý, protože Ancelotti to má hodně nahnutý, že ho vyhodí. A tohle už jsme asi řešili, my jsme to řešili několikrát, ne, ty problémy. Hej, ale ještě doplním, že prostě to nejsou nějaké interné pokuty, prostě víš, že dáme 2000 do prasiatka, nebo 100 000 eur v keši do prasiatka. Ale je to niečo, čo je originál prostě vymáhané cez právnikov, prostě cez mluvy, cez právnikov a takto, čiže no to je taká dosť veľká kauza. Aha. Čiže tak no, a koľko tam vyzbierali? 3,5 milióna eur? 2,5. To už je pekne plné prasiatko. To už je slušný, no. To už je dobrý, no. To už je fajn. Jako asi ta atmosféra tam úplně nebude dobrá v té kabině. Jo, ono nikdy není dobrý, když do toho prezident až moc zasahuje prostě, je to takový... Nemám to rád, když do toho ten prezident až moc zasahuje a mně to přijde, jak kdyby to prezident Neapole chtěl koučovat. A podle mě tohle jako nikdy prostě nevyšumí, víš co? Že tam to může se to změnit jedině odchodem trenéra, podle mě. Víš, jako nějaká radikální změna. No ale změna není prostě. Ani problém tolik podle mě v trenéru. No jasně, že není, ale jakože ten problém, který tam je, prostě v té kabině bude takovej ten mood prostě už špatný, už jenom z toho, že museli prostě zaplatit dohromady 2,5 mega. Tak to prostě podle mě nevyšumí, to tam bude furt cítit jakoby ve vzduchu. Mm-hmm. Do té doby, než se tam něco radikálně nezmění, to znamená, buď prostě by musel se změnit buď jako prezidenta nebo trenér, což je pravděpodobnější trenér. A nebo prodej ty hráče.
No jasně, ale tak jako zase. Což je nesmysl, protože oni to vedli ty nejlepší hráči, co jsou v Neapoli. Že by prodali Insigneho a Alana z Neapole, tak jako se můžou rozloučit ze série a pomalu. Takže asi tak. A ono, jenom se vrátím ještě k tomu, tak on je vlastně předtím už je nechal, že týden nějak měli být v hotelu, nebo něco takového, ne? Ne, oni vlastně před nějakým zápasem prehrali a on jim vlastně zakázal jako keby jít domů. A že no, majú až do ďalšieho zápasu mali vlastne byť v tom tréningovom centre spolu. Aha. Lebo že už raz to urobili, keď mali takú krízu ešte za Hamšíka, jo, a že vtedy to vlastne splnili už, a že to vyšlo, začali hrať dobre, bla bla bla, zomkli sa ako hráči a tak ďalej a tak ďalej. No a teraz to tí hráči odmietajú. Možná i dobře, že Mára odešel. Má klid, nemusí tohle řešiť. No a možno keby tam bol, tak by sa nič také nedialo. To je také možné. Povedal by, že ideme a koniec. Vieš. Jasně. Ako náhle, keď tam celá kauza, vieš, Hamšík keď by tam přišel, řekl by ideme a všechno by skončilo. No tak vieš, keď, tak si ber, že najväčšiu pokutu dostal Insigne, ktorý je vlastne ako keby najväčší kapitán. Rebel. Čiže vieš, on keď povie v tej kabine, že kľúci jebte na to, vieš. Insigne je kapitán. Tak to jede. Myslím, že Koulibaly je. Myslím, že jo. Je Insigne kapitán, že jo? Mne sa tiež dá, že je Insigne kapitán. Je to možný, ja neviem. Jo, dobrý. Je, nie? Jo, ja si myslím, že jo. A keď nie, tak je minimálne hráč, ktorý tam je asi najdlhšie. No, to 100%. Tak čiže má tam veľký vplyv, to je jedno, či je kapitán, není kapitán, proste ten vplyv Insigneho je brutálne veľký. No, vieš, ale ja si myslím, že je, že tady to je dokonce snad niekde i napsaný. Na Transfermarkte. Jo, kapitán Insigne. No, jo. Tak to je už úplne akože double combo, vieš. Mm-hmm. A keď taký hráč no, proste nechce ísť, tak prečo by šli ostatní, keď najväčšia hviezda týmu nejde? Jo, no, tak to je úplně kombo, že on je největší hvězda, kapitán a ještě odchovanec. Prostě. To je, mu to tam patří už. Tak no. Osmička, Griezmann, toho si vemu, to je oblíbený moje téma. Všechno je pro mě nové. I stále se učím. I pozice, na levém věku jsem ještě nehrál. Stále se učím a snažím se zvyknout na to, jak moji spoluhráči hrají. Všechno je pro mě nové. Snažím se načíst náběhy a pohyb bez míče u hráčů, jako je Luis Suárez, Messi, Dembele a samozřejmě také u záložníků. Je v mém zájmu pochytit vše co nejrychleji, abych mohl být týmu maximálně prospěšný, ale je to složité. V současnosti mi ve chvíli, kdy dostanu míč, chybí trocha seberůvěry ohledně toho, zda přihrát nebo vystřelit na bránku. Jsem si jistý, že právě že tohle je jedna z věcí, která se s postupem času zlepší v momentě, kdy mě trenér přesune na novou pozici, což jsem si tam dodal já. asi tak, Griezmann. Trénuješ? Griezmann, prostě klasika, no. Jako on nemůže říct, že Valverde je idiot a dává ho na špatnou pozici. Víš, jakože on to nemůže říct do médií. No, já to řeknu to za něj. Za něj no. A mi to říkal, když jsme se viděli v Barceloně. Já jsem říkal, že to teďka nemůžu jít koučovat, že zrovna natáčíme, víš co? Ale snad tam vemu někoho jiného, no. Ale ne, Valverde prostě za chvíli skončí. To je podle mě úplně jednoduchý. Valverde brzo skončí v Barceloně. Půjde místo něj nějaký jiný trenér, který pokud nebude jako úplně psychicky mimo, tak bude dávat Griezmana prostě normálně do útoku a nikdo normální ho nebude dávat na levý křídlo. To je prostě jako je úplný nesmysl. Takže asi tak. A on se tam časem adaptuje v té Barceloně, jako podle mě. Víš, jako, kdyby mu dali sezónu dvě. Tak... A tam ani není podle mě problém jako v adaptaci, tam je... Jako tam... on, a i když hraje na hrotu, tak někdy nehraje jako úplně až za stranu. Na druhou stranu bacha, povedali jste rok, dva a treba si uvědomit, kolko má Griezmann roku. No ale já si nemyslím, že... Kolikrát on hrál letos v útoku, tyho Griezmann, jo? No moc krát ne, no. Většinou hraje na křídle, když už hraje. Já jsem ho viděl stále iba na levém křídle. Hele, čtyřikrát hrál v útoku a dal dva góly a dvě asistence. 9x na levém křídle, nebo... Což si myslím, že stojí no. Z těch 4 zápasů, ty dva góly jsou v jednom zápase. No, to je možné. Nejsem no. Si úplně jistý, ale... A mně se dáš dávat dva v jednom. Takže tak. Ale je to i o tom, víš co, potřebuješ chytit nějakou porci těch zápasů, nemůžeš hrát 4x no. Prostě v útoku a on hrá snad dva zápasy v řadě jenom v útoku, jo, takže... Griezmann prostě pokud bude hrát v útoku, tam ty góly dávat bude. Tam je to za mě v klidu, jako. Toho bych se nebál třeba. 9, hlásí se někdo? A Vilko dlouho nebyl. Toho využíváš.
utkání Ligy mistrů Liverpool-Neapol musel Fabinho střídat už po 19 minutách. Na jeho místo přišel Wijnaldum. Klopp po zápase. Největší věci tohoto zápasu je zranění Fabinha. To je opravdu obrovská ztráta. Je ještě brzy a všichni doufáme, že to nebude příliš vážné, ale je to docela bolestivé a je to v oblasti kolem kotníku, kde takovou bolest cítit nechcete. Nechci říkat, co očekávám, protože doufám, že to není vážné. No ale podľa posledných správ by mohol vynechať až 10 zápasov a byť späť až po novom roku. A to je strata dosť veľká. Nemají za ní žádnou náhradu, takže je to hodně důležitý. No. On tam bude hrát buď Henderson, kterýho bych tam osobně dal já, a nebo se tam stáhne Wijnaldum, kterýho já bych tam úplně nestahoval, já ho mám radši do té ofenzivnější pozice. Wijnaldum je jako ofenzivnější. Ale hrával i defenzivního toho Fabinho. No, on tam dokáže zahrát. Tak jako no. Hrát tam může, ale jestli bude hrát tak dobře jako Fabinho. Tak to nebude, no. Ale tak to nebude nikdo. To nebude ani Henderson, no, to. No. To určitě ne. No. Tak a to je. Já osobně bych tam dal radši Henda. Ne kvůli tomu, že by tam byl lepší. Podle mě tam bude horší než Wijnaldum, ale spíš, aby Wijnalduma bych udržel jako blíž k brance soupeře. Aby mohl víc tvořit v té trošku ofenzivnější pozici. Protože Liverpool tam nemá jako nikoho, kdo by tvořil. No. A napravo by teoreticky se mohl dostat Chamberlain. A nebo Keita. Alebo Keita. Tak. Chamberlain. Chamberlain asi lepší, no. A jo, a plus je tam ještě Milner, že jo. Je tam Lallana teoreticky. No tak Lallana nič. Lallana ten hraje ještě v Bčku, ne, ty vole. Za mě Chamberlain. Ale Milner je třeba bojovník. Milner je bojovník. Asi Chamberlain podle mě lepší. Chamberlain první 4 zápasy, potom se zrání a dáme tam Kejtu, OK. Klasik. Tak, jdeš ty, oblíbence? Já? Solskjær se vyjádřil k přestupovému období. Není to o určitém obnosu peněz, které musíte utratit. Je to o tom, o kom si myslíme, že to bude dobrý, že bude dobrý pro klub dlouhodobě, nejen 3 nebo 4 měsíce. Moc klubu tak nechce... veme Mančukyče. Moc klubu nechce v lednu prodávat. Možná jeden nebo dva obchody mohou být jako hostovány, ale to není dráha záležitost, je to spíš jako pomoc. To je úplný debil, kávo. On ti řekne, že nechce nikoho dlouhodobě, nejenom na 3-4 měsíce, a pak řekne, že někoho veme na hostování, víš co. Ale nechce za nich utrácet, víš, na hostování neutratíš veľa peněz. On to tam aj povedal, ale není to dráha záležitost. Je to spíš jako pomoc týmu. To je bude no, no, ty potřebuje ale sakra velkou pomoc týmu. Třeba se bude snažit toho, ne, Dybalu na hostování. Oni no, podle mě pojdu po Haalandovi v januári. Ronaldo na hostovačku, že by. Já si myslím, kámo, že půjdu po Mandžukičovi. Podle mě po Haalandovi pojdu. Ak Salzburg nepostupí cez Liverpool, tak pojdu po Haalandovi. Uvidíte. Tak to by bylo jako super, no. Jenom já doufám, že v lednu už to hlavně bude řešit někdo jiný. Ale slyšel. Jako myslíš si, že hlavní problém United je v útoku? No tak keď si vezme Martiala a Rashforda, tak určitě, protože oni na hrotě být nemůžu. Oni prostě těch 25 gólov nedají ani dokopy. No jasně, ale na druhou stranu jako United hlavně ten zbytek toho týmu mi přijde jako celkem strašný. No tak druhý hráč je záložník, prostě to je jasné, prostě to je ruka v ruke s útočníkem, prostě treba koupit balíček prostě. Útočník a záložník v jednom prostě. Tak on pokud by Martial zleva, že jo, Rashford vpravo, přišel by nový útočník, tak to už máš jako docela vyřešený. A v záloze někdo k Pogbovi, no. Ale tam jako, no. Tam je ten McTominay, ne? Je jasný, ale potřebuješ ještě jednoho, že jo? Na 4-3-3. No jasně, no. Pokud teda nechci hrát 4-2-3-1, nejsi sebevrach a nechceš tam dávat Pereiru. Já moc nechápu, proč prodali toho Herreru do PSG. Jemu skončila smlouva. Keby ho ještě predali, to by bylo ještě lepší případ. No. Oni ho ani nepredali. Jako on nechtěl už prostě On to odmít, že mu Paříž dala víc peněz. On tam nehraje. Ne, on prostě povedal, že vyslovně to bylo tak podané, že přišli, ale strašně neskoro. S tou zmluvou a že on už byl taký, že už se chcel akože riešiť svoju budúcnosť, blablabla. No, jako v pozici United udělat tohle, nevím no. A prostě vedení United, to je klasika. Prostě jako. Ale dostal zmluvu Jones, Young, Smalling. Yes. No, to je obrana snů. Ty píčo, nepřipomínaj, jdem dál. Počkej, a Smalling je v Římě, ne?
Jo, naštěstí, ty vole. A tam hraje on tam nehraje špatně. To je úplně jedno, kámo, jemu vždycky fungují 3 měsíce a pak je 2 roky tragédie, takže z těch 3 měsíců. To bude stejný v tom Římě. On tam, kámo, přestoupí, úplně budou všichni rádi a za půl roku budou vyhazovat. To je classic Smalling. Takže tak. A možno to italianské ligy se chytí. Možná, že jo. Pokud nebude muset kopat do míče, by to nebude bylo... muset kopat, přesně, to jsem chtěl podat do lopty, bude iba vyhrávat hlavičky, tomu vyjde, kámo. Tomu jde dobře, no. A on brání tu mí. A asi jim to bude stačit a prostě to bude fajn, podle mě. Jones měl teďka 10 let v United, ne? Tam byla nějaká, nějaký výročí, vole. No, Jones je 10 rokov v United už, no. Tak. Je to věčný mladík prostě. Mladíčky Angličan Jones. Kámo, vem si, že mu je pořád jenom 27 tomu týpkovi, ty vole. Ty krávo. To je šílený, ty vole. Vím, že věčně mladý, prostě. No. Stále mlad. Mně přijde, jak kdyby hrál od 13 v United, ty vole. Víš, že on tam je extrémně dlouho, kámo. A o něm povedal Ferguson, že to bude nejlepší hráč historie United. No. Mě se trošku spletl, no. Trošku, no. Možná tam bude nejdíl v historii. Aj Strejda Fergie se zapomíli sem tam. Jo, stává se. Máš tam taky hráči, který si tě nepovedou, že jo? Máš tam prostě Bebeho, Jonesa a tak. Obertana, kámo, Obertan. Obertan. To je bůh. Obertan byl legendární, no. Bežec, atlet. On by mohl reálně běhat 400 na olympiádu. Tomu ver. A Jones by mohl do toho. To je nějaký reality show. Ne, John by byl prekážka, kterou by musel preskočit. A Jones by se u toho zranil. No, ty vole, super. Dej si denacku. Unai Emery odvolan. To se mě týká, protože fandím Arsenalu nejvíc asi jako v Anglii. To se dělá prdel, ne? Jsem tady trošičku ve špatné společnosti, no. Dočasným trenérem je legenda Arsenalu Fredrik Ljungberg. Prohlášení Arsenalu. Museli jsme tohle rozhodnutí učinit, protože výsledky ani výkony nejsou na požadované úrovni. Probíhá hledání nového manažera a až bude tento proces dokončený, vydáme další prohlášení. Nyní máme plnou důvěru ve Fredrika. Wenger, Wenger. Kámo, kdyby to šel Wenger, tak jsem nejvíc zeptý, kámo. Já jsem Wengera, kámo. Já taky. Jaké fajty by byly s Mourinhem v Tottenhamu, čo ti pere, kámo. To jo, no. Já jsem zvědavý, jestli tam půjde ten Pochettino, kámo. To ale to jako nepůjde. Co by tam dělal, kámo? To je blbost. Byl by úplně... Ale kdo tam půjde? No, podle mě tam nepůjde nikdo známý, já si myslím... Arteta. Nevím, kdo tam... Je to možný. No, ne? Arteta je docela reálný, že on hrál dlouho v Arsenalu, on tam byl i kapitán, dělal dlouhou dobu docela. A já jsem ještě o někom čítal, koho zvažuju, alebo tak, len si musím vzpomenout. No, Eddieho z Bournemouthu, že jo? Ano, ale ještě taky jedno zaujímavé jméno. Ale ty Nuno z Wolves tam je. Nuno? Přesně, jeho jsem, přesně. Ale kámo, Wolves se letos moc nedaří, ty jo. Ale věc hore, ale kámo, věc hore, kámo. Minulý rok, co, víš co, v evropský lize, myslím, postoupili, pokud se nepletu. Postupili už, to je no, Slovan. Takže já bych neřekl, že to je špatný. Víš co, koho tam ten Arsenal má jako dovíst, víš co? Jo, jako jo, když koukám teďka na tabulku, oni teďka asi se dostali nahoru, no. Oni už jsou šestý, tak to už... No to je jako dobrý. Jsou vejš než Arsenal, vole. Co chceš, jako? A United? Ty vidím na 11. místě. Tak jako United. A to jsou dvě jednotky, to jsou dvě jednotky, kámo. A je to jediný tým, který nemá v Premier League trenéra. Kdo pochopil? I da like. Ale to jsou dvě... Ale ne, zase máme komika, to je dobrý, on se směje hodně. Kdo je komik? To je dobrý. No však Solskjaer, nikdo se nesměje tak často jak Solskjaer. Jaj. Myslíš? Měl takovej to. Tak kámo, třeba Solskjaer, to je nejvíc podle mě usměvavý člověk na světě. Tak má důvody. No však jasné. Však, však takovou dobu bude, kámo, kdyby takovou dobu trénoval United s takovýma výsledkama. Co je světový rekord? S takovýmhle herním projevem a pořád, to já bych se taky usmíval, kdyby mě pořád ještě nebyl. Myslím, že každý by se usmíval v jeho pozici. Každý týždeň by ti pinklo 400 000 na účet? Liber. A jdeš. Či pohodě. Bolo by na sváču. Sváča dobrá. No, takže tak. Ale Pochettino, na to si vsadím, že do Arsenalu nepůjde klidně.
Já bych to viděl. Očo, očo, očo. Pojď, co? Ne, čo si ne, určitě nepůjde. Ten kádr je horší prostě než Tottenhamu. Tak tam nemá ani důvod, co by tam dělal, že jo. Jako Pochettino prohlásil v minulosti, že nepůjde ani do Barcelony, ani do Arsenalu. Ale do Barcelony tomu nevěřím. Do Barcelony by šel. Espanol je malý klub, kámo. Já bych taky řekl, že do Barcelony by mohl jít, ale tak v Barceloně se mluví nejvíc o tom Koemanovi, ne? Nebo kdo tam je. Ale ten by tam taky neuspěl. Podám nevytáhnout nějakého prostě... Tak Xavi. To bylo cool. Ne, jako pro Barcu by byl Pochettino určitě nejlepší, že jo? To je prostě, on by tam byl úplně ideální. Ale podle mě, ostatně při tom Arsenále primárně, a podle mě vytáhnout někoho, koho bychom asi nečekali. No někoho mladýho. Hele, já bych se vůbec nedivil, kdyby vzali Eddieho. Jako z Bournemouthu. Myslíš? Ako ono odvádza dobrou robotu v Bournemouthu, jako už viac už tam asi nedokáže zrobiť. No jasně. Kdo trénuje Sheffield? Ty jsou celkem jako nahoře. Wilder se volá, jak ten boxer. Jo, ale o to nejde, to je jednosezónní komet a víš, co to musí jakoby prokázat v další sezóně. To nejde, že takhle se mu daří 4 měsíce a vem ho Arsenal, to je blbost. No je to Arsenal jako tam. No jasně, no to jako. Ten Eddie Hall je taky jakože fajn, jako. A víš co, Arsenal reálně nemá ambici prostě vyhrát Premier League. Ani to jako už dávno to vůbec. Už je oni jejich ambice. Top 4. No, spíš top 6. No tak letos možná. Takhle, před sezónou to podle mě bylo top 4 určitě. No, to jo. No. Jakože chtějí hrát tu Ligu mistrů. No, jako chtějí. Jejich cíl to určitě je. Že by si už teď dávali cíle top 6, kámo, nevím, podle mě furt mají top 4. No, když se podíváš na tu obranu, tak to je hodně pozitivní cíl. Šaka na centerbackovi teďka hrál konec zápasu v Evropské lize. Tak ale on je pohyblivý. No, kámo, to máš nejlepší stoperskou trojici. Podle mě měli hrát na 3 stopery. Šaka, Sokratis, nebo na čtyři stopery, ještě kámo. Šaka, Luis, Mustafi a Sokratis. To by byla legendární obrana. Ten Sokratis ještě, to je takový jako průměr, ale ten zbytek, ty vole. Ten Sokratis má někdy jako dobrý zápasy, jo. Ale třeba by se mi relativně líbil, když na začátku nehrál špatně. Na začátku nehrál špatně, a tak Mustafi na začátku taky nehrál špatně, no. Jo. A pak se to nějak jako trošičku zvrtlo s ním. Ano, když hraje s Luisem, tak je to taky konec. Nevíte, že Mustafi stál, tak myslím, 40 mega, hej. To je ranec. A kámo, víš co? On byl v té stoperské dvojici. Hej, já bych nejradši, víš co bych udělal, nejradši bych našel video, kde já jsem kritizoval příchod jak Mustafiho, tak Otamendiho. Oni totiž hráli spolu, mám takový pocit. Ve Valencii. Jo, to je možný. No. A já jsem je oba dva jsem je kritizoval, ty vole, protože mě se ani jeden z nich nelíbil. A Otamendiho hejtím doteď, jako když jsme u toho. No, 41 mega stál. Otamendi, ty vole, prostě. Absolutně na City nemá, kámo. A nevím, přišel z té Valencie, no. To je crazy. Tak. Jdem na otázky? Můžem, no. Velkis. No, klidně. Se probudil, ty vole, už usnul. Tak pojď první, nebo tam usneš. No. Ty vole, tak rozprávajte o Sokratisovi, tak čo mám robiť? Můžeš spí celý čas. Dobrý deň, ahoj. Jak hodiny podle vás klesli Manchester City a Liverpool, kdyby je opustili aktuální trenéři? Děkuji. To už by byly 3 týmy v Premier League bez trenéra. Tak jiná Chelsea má 2, vole. Tak je to skryté, vtipky si nechaj na potom. Aj. No, čo? Tak Liverpool dosť. Čekáme. A keď oni už teraz tie kádre majú akože vyskladané, čiže tam už podľa mňa prevziať by to bolo oveľa jednoduchšie, ako to vybudovať. Ale akože efekt Kloppa na Liverpool je obrovský, efekt Guardiolu na City je obrovský, ale treba povedať, že teraz by to pre väčšinu manažerov možno nebolo až tak ťažké uspieť s tými týmami, ako keby ten klub prevzali vlastne na miesto toho Guardiolu a Kloppa. Asi tak by som to zhodnotil nejako. To je... Jenom by do toho nesmieli moc zasahovať. Museli by je takoby podobne. No, ale podobne, víš, čomu celá věřím? Že třeba trenér v stylu Ancelottiho nebo Zidana by byl v těchto klubech extrémně úspěšný. Určitě. Protože my máme prostě ve fotbale různý typy trenérů a třeba Mourinhovi bych moc nevěřil, protože on je takový, že si ty týmy rád přestavuje a kdyby třeba převzal tým po Guardiolovi, tak si nemyslím, že by to nějak fungovalo. Po Kloppovi ještě teoreticky jako možná, jo,
ale po Guardiolovi tomu nevěřím, protože ten tým by se dost jako změnil. To byl kulturní šok, kámo. No právě, ale trenéři ve stylu Ancelottiho, Zidana, takový ty, co ne, jsou spíš jako co to spíš jako motivujou a nemění moc věcí, tak já si myslím, že to by jako fungovat mohlo, no. Určitě. Až by to taky problém úplně nebyl. Z krátkodobého hlediska samozřejmě, z dlouhodobého to je něco jiného, no. Takže tak. Druhá otázečka, což vlastně není otázka, ale je to... Návrh. Ne, to není návrh, to je nařízení. Dělejte míň videí ve formátu top 10. Nejlepší hráč za každý rok. A tak dále. Víc o aktuálních situacích nebo klubech, jak byste ten klub vylepšili. Protože takhle je to úplně na hovno. Jo, šéfe. Okay. Tak jo, kluku. Uděláme to tak, omlouváme se. Už nikdy takovou chybu jako neuděláme. To prostě... Česko, no. Jsme, a i to je zahraničí. Jsme zklamaný jako, no, ze sebe. No, já jsem z vás jako úplně... Já mám jako slzu na krajičku. Mě to jako fakt mrzí, tyvo, tady tohleto. Nevím, jak jste si to mohli dovolit. Já to taky nevím. No. A proč jsi potom přišel na táček ku nám, ty? Dostal jsem tisícovku, že jo? Tak já jako... potřebuje views. No, hele, ne, dělal jsem si z toho samozřejmě prdel, ale... já reálně teďka chci i točit víc taktických videí, protože jak jsem dělal i toho, teďka jsem dělal i v tom v rozebránu a tak, jak jsem dělal nějaké věci, tak mě to baví třeba mnohem víc, jak ty desítky, ty to žebříčky a tak, takže asi z toho sice dělám prdel, ale fakt to chci točit teďka taktický věci. ale ty desítky jsou fajn, to taky oddychám. Jo, jsou. Ono hrozně jakoby záleží. Když máš téma, tak já mnohem radši udělám taktickou věc, ale musím na to mít téma, nechci to někde cucat tady z prstu, ale když na to je prostor... Dělej taktický rozbor Sparta Příbram, kámo. No jasně. To jsem chcel povedať, že prostě nebudeš robiť rozbor Mönchengladbach Lipsko. No jasně. Ani to vysloviť nevieš, Mönchengladbach, však to je. Je to trest, no. Asi tak. Povedz to 5 krát za sebou. Co říkáte na to, že Jones odmítl vzpomínkový zápas za jeho 10 let strávených v United se slovy, kdo by kromě mojí mámy a mýho táty přišel? Já. Nedivím se. A počkej, tohle jako reálně řek? Taky jsem to četl, ale nevím, jestli to je ověřená informace nebo ne. Každopádně si to fakt jako řekl, tak, to je docela frajer, jako. Že to sebereflexe je jako velká, úprimný, věc. Věš, prostě však vě, že jo. Ale počkej, on to fakt řek? Já vím, já jsem to tiež čítal, jakože neoveroval jsem si to, ale taky jsem to četl, jsem ale to viděl z českého zdroje, na stránkách. Ten to má si dobře píče. Jestli to fakt řekl, tak je to frajer, ty vole. Tak jakože uvědomuje si, že prostě jeho popularita je na bodě mrazu. Na čo to bude robiť? Jako, to isté ako... Kámo, to by... Popularita je veľká, ale bohužiaľ ne v tom pozitívnom slova smysle. Kámo, vieš, Valencia bol hráč, ktorý už keď na konci nehral dobre, tak bol všeobecne populárny, lebo aspoň makal. A snažil sa, bol kapitán, tak jemu ten zápas urobil. Kámo, nemôžeš srovnávať Valenciu s Jonesem. Ale tak Valencia tiež není proste nejaký ultra top. Ale jako nehrál špatně. Úplně jedno, kámo, on jako Valencia nehrál vůbec špatně na tom pravém bekovi, ty vole. No, nevím, že... A jako ale... srovnávat to s Jonesem, který jako v United je 10 let a z toho 9 je úplně v prdeli. Tak ale víš, pozri se na druhou stranu, že jaký hráči dostávali většinou ty zápasy za posledné roky v United. No, okay, a potom se pozri na Valenciu. Víš, mal ho Giggs, mal ho Scholes, mal ho Rooney, mal ho Kerry, kámo. A potom Valencia, tak oproti ním asi... OK, oproti ním jo, ale ty jsi ho nesrovnával s Kerikem, ale s Jonesem, proto jsem... No, jako to už je druhé porovnání, hej. To je trošičku jiná kategorie. Porovnávat Kerika s Jonesem, hej, tak to už je těž. To už je jiná, jiný styl. Jones lepší, no. Jednoznačně. Já si ho pamätám na defenzívnom záložníkovi, kámo, jak tam hrál z Realu Madrid. Čo ti pere, tak to bylo brutál. Jo. Pamätáš si ten zápas z Práža? No však jasný, jo, ale tak on hrál reálně v záloze prostě pod Fergusonem a on tam hrál fakt dobře, ale to byl takový ten počáteční elán mladýho kluka, než pak vždycky odehrál 2 zápasy, 10 byl zraněný a po 5 letech na Maratce zjistil, že už není rychlej a vlastně ztratil úplně všechno, co na začátku měl. Já si tak reálně pamätám na zálohu Giggs Jones. Kámo, ale Jones byl hrozný hovor, já jsem ho miloval, jako na první 2 roky v United, já jsem ho fakt miloval toho týpka.
To byl prostě týpek, proti kterému se v žádném případě nechtěl hrát. On vletěl do každého souboje, on si mohl zlomit nohu 4x za zápas. Tam prostě bylo jasný, že on si v nějakém, snad v každém zápase nějakým způsobem zraním. Že on do těch soubojů chodil takovým způsobem. Já jsem ho těžil, že on to byl můj oblíbenec. On byl skvělý. Já jsem na začátku jsem byl nadšený z něho. Jenomže on byl furt zraněný, pak změnil styl, jo, že už do těch soubojů neskákal jak magor. A on v momentě, kdy změnil styl, tak už prostě to šlo dolů. A on hlavně na stoperovi tam to nikdy nešlo, protože pozičně to jako není úplně OK. A v té záloze už potom po těch zraněních neměl rychlost, neměl takovou energii. Zmizlo mu to až takový dětský nadšení a už to šlo dolů. A netreba zabudnout, že na aktuálného defenzivního záložníka potřebuješ trošku aj techniku. S loptou na nohe. Ktorú nemal. On bol vyslovene proste iba box to box behavej, blázen. Proste Tože tak. Proste ja keď mu hodíš loptičku. OK. Nie, tak čo, jak ti to inak opíšem? Jo, ako vieš, taký hrávy, vieš, hodíš mu loptičku, on si po ňu skočí, vráti ti ju, oslinta ťa a tak. To no, to Jones dělal taky. Cože? Že to Jones dělal taky, že taky oslintal loptíčku. Ježišmarja. Vieš, že sa blíži koniec videa, vieš, tak už trochu uvoľnenejšie. Ja som uvoľnený od začiatku. Máš tam aj nejakú otázku takú pre mňa na konci? Je to tady cítiť, no, trošku. A otázku... To bol dobrý vtip. Hele, mám tam otázku, jestli Práža bude dělat rozebráno o zápase Atletico versus Barcelona. Keďže v Premier League nepůjde nějaký velký zápas. No to je pravda. To je pro tebe. A bude Praže dělat rozebráno, nebo jaký bude dělat zápas? Nebude dělat rozebráno, nebo v pondělok chce robit tu Sláviu a v útorok tuto, Zlatou loptu. Ještě Mourinho, ne? Tam měl být někde, jsem slyšel. Ten půjde ve čtvrtek, ten Mourinho. A Zlatá lopta půjde v útorok? Ale tak tu Zlatou loptu uděláme podcastově, ne? Vemem, klidně bych tam vzal nějaký hosta. To jsme se vlastně chtěli zeptat, takže se teďka vlastně i ptáme. Uděláme to podcastově, ne, tu Zlatou loptu? Kámo, já jsem v středu mimo, já jsem v Košicích, to je unreal. Jo, ty jsi ve středu mimo, ale my to chceme dělat v úterý. Ale v úterý jsem mimo. Ale počkej, však v pondělí je vyhlášený ty lopty, ne? No. No a v pondělí večer? Kámo, v pondělí večer je vyhlášený ty lopty. No, tak v pondělí. A já jsem v pondělok večer preč, otestovaný, mimo. Ty vole. A kde jsi? V Košicích, na Intraku. Ty vole, a neuděláme to tam? Na 20 minut? Teoreticky. No, takže se dostáváme k tomu, že to jde. Takže, no a teďka otázka, teda mám udělat zlatý míč, anebo rozbor Atletico Barcelona? Zlatý míč. Jo? Jo. OK. Co je? OK. Ale mě to je nějak jedno klidně, tak můžem ten zlatý. Ale když chceš robit rozbor, tak rob rozbor, víš. Ne, mě to nevadí. Mě to kdy se vlastně hraje Barcelona? Dneska nebo zajtra večer, ne? O 9. Ne, zítra v neděli, to nestíhám na pondělí, to je píčovina. To je unreal. Takže robíš zlatou loptu. OK, společně. OK. Tak jo, cool. Budem ti písať ešte, RPčky. A teoreticky by sme do toho mohli vzít nejakýho hosta. Ne? Nedáme to se Sakem? Dajme to s Van Dijkom, priamo live. Jakože vyhrajem. Jakože s poraženým? Emoce. Ako? No čak, no, poďme tu zlatú loptu, kámo. Poďme tu zlatú loptu. No dobrý, a tak uvidíme. Hele, buď to dáme ve dvou nebo ve třech, to uvidíme. Možná by se tam vzali nějakého hosta. Hej, záleží, jak budou lidi reagovat na tenhle podcast ve třech. Jestli budou chtít i příště třeba nějakého hosta nebo tak, protože jako dá se to udělat. A ani nemusíme být jako takhle u sebe, že jo, to prostě můžeme volat ve třech. A uvidíme. No ale že pojďme tu zlatou loptu, už keď jsme vlastně deň před vyhlásením zlaté lopty. Ja som dosť to riešil popravde aj v mojom videu dnešnom, čiže sobotňajšom. A tak poďte, ja som tam dával, že top 5 zlatej lopty, nejaké tipy na umiestnenie, alebo respektíve, ako by som to dal ja, tak lepšie povedané. Tak hoďte vašu top 5. Hele, ja jenom teďka trošku mimo, môžeš sa ako klidne. No, byl teďka los Euro 2020,
a Česko bylo vylosované do skupiny s Anglií, Chorvatskem a s postupujícím z Ligy národů, takže buď Skotsko, Izrael, Norsko nebo Srbsko. Kámo, nemáme šanci. Každopádně Anglie, Chorvatsko, no to je... Anglie, Chorvatsko, to je v prdeli, to je konec normálně. Tam pokud Olejenka nepůjde do český repre, jak jsme tak končíme. Vole. To je konec. Hmm. To je jenom taková vsuvka, že se teďka losovalo to euro, tak to... Takže tak. A co se týče té Ligy mistrů, ale nevím, já bych to radši připravil, jako já tady nechci plácat teďka random jména, kdo by tam měl být. Zlatýho míče. Za mě jakože můžu hodit tři, Messi, Van Dijk, Lewandowski. Takhle by podle mě měla vypadat finální trojice, i když nebude a bude tam Ronaldo. Ronaldo. Bude tam Ronaldo, já vím, že jo. Ale... Myslím, že tam bude Ronaldo. Cože? Bude tam Ronaldo. Určitě. No 100% bude Ronaldo v top 3. Tak Messi taky, takže Van Dijk a Lewandowski bude... No. To je úplně jasné. Já jsem reálně Ronaldo nedal ani do top 5. No, já bych ho tam taky nedal, on 100% bude v top 3. Do top 5 bych ho možná dal, ale do top 3 určitě. Já ani do top 5 bych ho nedal. Jako určitě žádný možná případ bych Ronaldo nedal do top 5. Možno. Za repre hraje dobře, no. Kámo proti Litvě, ale Luxembursku. No jasně, no, já nejsem fanoušek Ronaldo, jako, takže... To nemůžeš povedat. Hele, já bych ho tam určitě nedal. Do top 3 v žádném případě. V top 10 na 9. místo možno. No to, kámo, jako reálně, pokud se podíváme, tak nejsem si ani jistý, jestli by měl být v top 10. Za rok 2019 si nemyslím, že toho udělal dost, aby mohl být v top 10. To je docela prohlášení, ty vole, tady tohleto. To je prohlášení. Jako, asi jako jo, no. Jako reálně, pokud těžko by to bylo kdokoliv jiný, tak prostě v té top 10 není. No, ale stejně bude v top 3, kámo. No bude v top 3, já vím, že jako... jo. A já třeba, myslím si, že Ronaldo, jakoby, nemyslím si, že v minulosti to dostával za jméno, to v žádném případě. On prostě několikrát naopak si myslím, že to někdy měl i vyhrát a nevyhrál to. Ale letos si myslím, že to reálně dostane za jméno tu top 3. Pokud to třeba nevyhraje nějakým. Ne, za si beru, že na druhou stranu Messi byl minulý rok 5. A nebyl v té top 3. Ale já vím, kámo, jenom, pravda, že Messi nemá zas takovýhle jméno jako Ronaldo. Ale neblázni, kámo. Messi to vyhrál jednou, kdy to neměl vyhrát přes Ribéryho, tam 2012 nebo kdy to bylo 2013, něco takového. Ronaldo to taky podle mě, ty poslední dva zlatý míče, co vyhrál Ronaldo, jako... Nevím, no, diskutabilní. Určitě ten poslední si myslím, že si nezasloužil, takže oba dva podle mě minimálně jeden vyhráli, co si nezasloužili, no. A Messi jako minulý rok v top 5, kámo. Přitom, vole, byl jeden z nejlepších hráčů pořád. Minimálně na top 3 měl určitě. Hmm. Jako, je fakt, že jako nedivil bych se, kdyby Ronaldo vypadnul z top 3. Respektive bylo by to zasloužený, ale myslím si, že má natolik prostě tak silný ten marketing a no, tak jestli silný jméno, že tam stejně zase bude prostě. Za mě to bude brutal průser, keď bude v prvé 5. Lebo prvé 5 mena, ktoré mám, prostě tam byť musia. To nejde, aby tam neboli. Koho tam máš? Máš tam Mbappé, asi tam je, ne? Mbappé, Messi, Van Dijk a dál. Lewandowski a Mané. Leva. A Mané taky, to je pravda, ten si to zaslouží, no. Jako přes koho tam chceš dát, no, to je pravda. No tam, on tam nemá čo robiť. Ani jeden těch hráčů nebyl horší než Ronaldo. Tam nemá čo robiť. No ale stejně tam bude. A kámo, to tam máš ještě Sterlinga. Kámo, ještě máš Sterlinga, ktorý tam je. Sterling taky, no. Ako bacha hovorí, stále tam dáme vlastne iba ofenzív, vlastne ani 5. možno nemám Mbappého. Kámo, ja neviem, ešte ako nezabúdajme, kámo, na Alissona. Ako, okej, je to brankár. Vyhral všechno. Ja som dal Alissona 5, ja som nedal Mbappého, ale dal som Alissona na 5. Kámo, Alisson vyhral všetko a je proste najlepší na svojom poste. To je bez debaty. Je to pravda, no. To je pravda. Hele, jenom já bych nezacházel asi úplně do detailů, abych si to nechal dobré. Na to vyhlášení, ať potom pak už nebude o čem kecat, když tady všechno. Okay, okay. Jako myslím, že o tom bude stále kecat, lebo bude reakce na výsledky a tam se můžeme opustit. Jo. Každopádně zhodněme se, že ak bude Ronaldo v prvej 5, tak je to průser jako hovado. Tomu ver, a já jsem zvědavý reálně. A toho máme rádi. Bude, jo, však Ronaldo je můj oblíbený fotbalista. Prostě kričal si sí a kričal si, víš. Sí je všude. Takže tak. Jaký máme čas? Máme hodinu 18. Dáme nějaké ty otázky ještě? Máme ještě 3 otázky, no. Co si myslíte o Lukakovi a Martinezovi, jestli by Martinez neměl na větší klub než je Inter? Asi tuto sezónu se musí ukázat, ne? Takhle, já před sezónou bych řekl, že jo. Tuhle sezónu říkám, že Inter sám jako klub extrémně vyrostl a nemyslím si, že je na světě zase tak moc lepších klubů, než je momentální Inter.
Samozřejmě ještě mají tam nějaké věci, které na lavičce. Právě, mají tam ještě nějaké věci, které potřebují doladit, ale za mě Inter i během už příštího roku už bude patřit mezi, dejme tomu, top 8 klubů. Jestli Juventus bude hrát takhle dál, tak bych se nedělal, kdyby Inter příští rok vyhrál ligu. Klidně. Taky, pokud ji nevyhrál už letos, že jo. Mně se Inter třeba momentálně si nemyslím, že by nějaký hráč měl odcházet z Interu do někam výš. Samozřejmě pokud se ti ozve Barcelona, Real Madrid. No, tak do Barcelony teďka jako prostě nemůžeš jít jako útočník, no, tam je to prostě přeplněný. Minimálně do té doby, než tam bude Suárez, tak tam jako... No, ale Suárez tam dlouho nebude. Griezmann, a Martínez je prostě hráč, po kterém půjdu. Suárez ale jako zatím furt nehraje až tak špatně na to, aby ho museli prodat. No, tam to jako, kdo tam přijde jako trenér, že jo? No tak hlavně tam dají Griezmana do útoku a tím je útočník vyřešený, jo. Takže tak Barcelona se jako vyplásnul jako velký klub. Zase nemusí hrát na jednoho hrota, že jo. A jak chceš hrát, když máš týmu Messiho? To nejde bez tam Messiho. Diamant nikdy hrát nebudou. Barcelona. To je tam prostě musí být 4-3-3, to jinak nejde. Přesně tak, no. Tam bude buď 4-3-3 a jediný, na co se to může změnit, je 4-2-3-1. 4-2-3-1, no. 4-2-3-1, ale furt to nemění nic na tom, že tam jeden útočník a to bude jako Griezmann. A když už bude podhrot, tak na tom podhrotu bude hrát Messi, když už se udělá podhrot. Ale ani si to nemyslím, já si myslím, že 4-3-3 spíš Barca zůstane. No. Že tak. Co ty, Velko? Jsem toho názoru, že Martinez prostě to, ten rok musí odohrať v Interi a kludně a další a potom se můžeme rozbávat o prestupe. A Lukaku? Lukaku nehostane tam, kde je. Nejako, vážne, on ako dáva góly, je to frajer, všetko je proste v Slaviu, ten gól, čo mu neuznali, ako proste on strašne hovado ich tam tá silovo. Asistencia bola brutálna. Asistencia bola brutálna, ale ešte ten gól, čo mu neuznali. Veď od neho sa odrážali tí hráči ako kuželky. Aha, jo. Viete, ne? Čo proste neuznala, potom bola z toho penalta a proste kuželky sa od neho odrážali. Ale proste stále to je pre mňa ten istý Lukaku, ktorý bol v United. Čiže... Hráč, ktorý bude dávať góly, ale proste nepoužiteľný do nejakého systému takého do kombinačného fotbalu, určite nie. On je skvělý na protiútoky, on je hovado na protiútoky, ale do kombinačního fotbalu je velice těžce použitelný a spíš si myslím, že prostě není to na ten top klub. Ako nech sa mu tam darí, on tam tie góly dávať bude. Jo, on vždycky góly dávať bude. Veď už má, myslím, 250 v kariére a to má 26 rokov. To je slušný. A to je dost slušné. To ano. Čiže, asi tak. A spolu jim to s Martinezom celkom klape. Oni si tam nahrávají, dávají góly spolu, nahrávky a tak, čiže je to fajn. Yes. A já si myslím, že jemu extrémně vyhovuje dvoučlenný útok, protože on není dobrý zády k brance Lukaku, i když si všichni myslí, že jo. No. Tak není reálně. Protože si tu loptu ani nespracuje. No právě, on jako zády k brance je absolutně šílený. Není omylem nějak, že to tam spadne. No. Ale by si čakal prostě, ne? Že budeme nakopávat dlhé lopty a že on to bude vyhrávat. No ale chuja, on tam vyhrá, on tam nevyhrá nič. On ani hlavičku nevyhrá. Jako zády k brance je fakt špatný, ale zase hlavičky po centrovaných míčích, to už je něco jiné. To už je něco jiné. Ten priestor si už najde potom, v té 16. No, přesně tak. Přesně tak. A jdeš toho k Gnabryho? Mají Gnabry s Comanem na to, aby nahradili Robena s Ribérym? To je první otázka, pak ještě jedna z Bayernu, ale půjdeme asi odpovědět nejdřív na tohle. Jsem to postupně. No. Gnabry s Comanem, podle mě Gnabry určitě. Gnabry hraje v poslední době skvěle. Coman, to nevím. Těžko říct. Coman je dost zraněný, já nevím, jestli teďka jako je. Coman vůbec ani nevím, jestli hraje. Každopádně Gnabry podle mě je skvělý hráč. Velko to bude vidět víc, on kouká hodně na Bayern právě. Gnabry je prostě král, největší král. A Coman, nevím, či teraz je momentálně out, lebo já jsem paradoxně viděl poslední zápas Kováča a teraz jsem 3 alebo 4 zápasy Bayern nesledoval a ani dneska jsem ich nesledoval, lebo jsme začali natáčať rozkecáno, čiže nevím, či hral dneska. To taky nevím, ale má zatím letos jakoby jenom 3 góly. Takže jakoby nic úplně special. Nic special. Gnabry je úplně jinde. Aj zo zdraví, aj zo všetkým. On je blázen, tyhle, ten Fred. To je fakt, já hovaru, já nechápu, jak ho mohli prostě... A kolik mu je? Tyhle, 23 třeba? No 24, myslím, že má Gnabry. To je neuvěřitelný. Kámo, věc si představu tě. Arsenal, no. On seděl vo West Bromwichi s komentom, že na to nemá.
Myslím, že to byl Tony Pulis, to byl, který trénoval West Bromwich. No jo, ale tak odpovídal. A povedal Gnabrymu, že prostě na to nemá a že sedí. To je pruser. A to myslím, že hrál tedy West Brom už prvou ligu. Jo, bylo to Premier League, no. Byla to Premier League? Champions. Počkej, byla to Premier League, no. Já myslím, že to byla Premier League, kámo, já se podívám. To je jedno, prostě seděl vo West Brome. No jasný, no. Za který hrál vtedy, ty kokso, kdo tam hrál? Nevím. Tak vem si, že šel i z Arsenalu pryč, že jo? No jasný, když ani v Arsenalu ho šel do Werderu, ne? Nebo kam do Werderu šel a tam hrál jak hovado. Tam hrál dobře, že jo, logicky ho koupil Bayern jako všechny nejlepší hráče v Německu. No. A ještě v Hoffenheimu byl předtím, před Bayernem. Hele, jinak v tom West Bromu odehrál, ty krávo, bylo to v Premier League. A kámo, typni si, kolik odehrál v Premier League zápasů. Za celý rok? No. 11. Jednička tam byla, akorát jenom jedna. No a ještě to 12 minut. Jsem to, dobře. No a 12 minut ještě z toho zápasu. Takže místo 11 zápasů odehrál, vole, takže kámo, 12 minut. A v ligovém poháru hrál dvakrát. Za celý rok? 25 minut. Mm-hmm. Za celý rok, sezóna 15-16. A nehostoval tam iba pol sezóny? To nevím. Tak jako tak je to smutné. No tak je to smutné. Ale nevím, ale třikrát hrál za Bčko. Lebo nedá mi to zmysel, že keby tam nehral prvú polku sezóny, tak by ho stiahli z toho hostovania. Tak víš co, počkej, ja to si preto mi príde, že či tam nebol iba jednu polku a potom ho buď stiahli, alebo sa vrátil vlastne už v lete. Ne, byl tam celý rok. Nebo takhle, nevím, jestli tam byl celý rok, ale každopádně za žádný jiný první tým nehrál. Má tam totiž zápasy jenom za rezervu Arsenalu, rezervu West Bromu a pak ten jeden zápas v Premier League a dva zápasy v ligovém poháru. To je celý, co odehrál 2015-2016. A v Championship má kolko? Nemá žádný zápas? To zjistím. Ale v téhle sezóně to jako určitě nebylo. Daj si normálně, že stats by club, víš. A koľko má za West Brom zápasov? No však som dával. Aha. By club. A to on nemá nic iného. To je 12 minút. To má 12 minút v Premier League, to je všechno. Tam není nic, to není jako jen Premier League, to je všechno. A ty hraje za Bayern. Tak to reálně nehrál. No. Tak to je úlet docela, no. Akurát by sa mohol ostrihať. No, hele, dáme asi poslední otázku. Máme tady ještě, je Thiago nejvíc nedoceněný záložník na světě? Je na úrovni De Bruyneho, Silvy nebo Modriče v loňské sezóně? Za mě je hodně nedoceněný Thiago, no. Ale to je i tím, že hraje v Bayernu. Ten Bayern je taky trochu zapadlej. To je stejný s Lewandowským. Ale za mě Thiago jako patří k nejlepším záložníkům na světě, středním. Nedával bych ho asi na úroveň třeba Kevina. Kevin je pro mě prostě jednička. A pak jsou ostatní. Ale je určitě v tom druhém sledu blízko. Onže Thiago hraje dost takovou šestku, by som povedal, až v Bayerně. No šestku až osmičku, no. Takovou šest a polku. Spíš defenzivní hraje. Čiže tam skôr do porovnania možno s nejakými defenzivními záložníkmi. Ale já bych ho, kámo, nedával právě na defenzivního záložníka. On tam hraje, s kým hraje ve dvojici? Tak například s Tolisom, po případě s Kimichom, alebo... Myslím, že naposledy hrál s Goreckom. No jasný, ale to máš všechno jako šestky. Tak kromě Gorecky teda. Tolisso hraje spíš CM-ko. Tolisso je skôr vyššie právě, keď hrajú. Ale tak to ty jak... No bylo dobrý. Alebo hrajú s dvoma osmičkami, 4-2-3-1 prostě. No, ale taká zatiahnutá osmička, vieš, prostě nie De Bruyne štýl. No jasný, no to ne. Ale jakože nehraje vyloženě defenzivního určitě. To je podle mě... No, jakože by to byl Fabinho, tak to ne, ale... A už vůbec ne, když hraje s Kimichem, že jo. No a tak Kimich je vyloženě podle mě CDM-ko. Takže já třeba Thiaga jakože cením dost, za mě to top záložník, jeden z nejlepších na světě. Takže tak, asi. Máte něco, co chcete sdělit na závěr? Něco emotivního? Emotivné? Nedal si tu žádnou otázku, taky divný závěr, většinou končíme smiechom. Hahaha. Ale ne takým umelým, víš, takým pekným. Ty vole, tak... Tak, Sako, máš poslední záběr. Chcelo to nějakou otázku, takovou vtipnou, víš. Co velko a vlasy? Musím se jí stříhat v pondělok. Každý pondělok se chodím stříhat. Aha, takže tady někdo kopíruje. Já kopírujeme se, chodím už, se chodím už půl roka stříhat v pondělky. Nepočkej, každý pondělí, to si děláš prdel, ne?
Jako fakt? Fakt se chodím střídat každý pondělok. Ty vole, já taky každé pondělí v 9. V 9? Já těž chodím v 9 před robotou. Tak to je dobrý. Tak to je, tak to je cool. Opakuješ. Tak to byl emotivní závěr. No, tak to nebylo velmi emotivní, už hledám nějakou vtipnou otázku. Tak pojď, najdi něco. Doufám. Čekáme. Zatím můžeš zpívat. N'Golo Kante, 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 nová repová sunga, Kante no, in the house. No, prvá otázka hněď, 38 lajkov. Proč je Práža taková lopata? To jsme četli, no. To je skvělá otázka. No, jaká je odpověď, ale? Nechám odpovědět asi vás. No ty se skritizuj, buď sebareflexia, kámo. Proč jsi lopata? Jakoby, je to jasný, no, prostě. Lopata je velice potřebná. Vemte si, co bychom dělali bez lopaty. A vemte, co byste dělali bez mě. To je stejný. Takže chápu pěkně, to přirovnání. Co by jsem robil bez lopaty? Rukami by som hádzal. No, to právě proto trvalo by ti to díl. No, okolko. S takou dutou lopatou tak prázdnou, jak si ty, kámo, s dierou v hlave. Volím rukami hádzať. Kámo, to je kopať. To je právě zlatá lopata a podnos, to jenom vemeš a ona sama hází. Mm, určitě. Robot. Čím chci říct, že tady tomu vlastně stejně šéfuju, i když jsem lopata. Mám tu ještě jednu otázku. Pozdrav prosím MFK Karvinu U17. Porazili jsme Spartu aj Slaviu. A na. Krása. A to je jiná otázka. No, chtěl pozdravit, ne říct, že to je krása. Takže já vás zdravím. Zdravím na Karvinu. Karvina je super, kámo. Však, a byl jsi tam někdy? Nebyl jsem nikdy, ale oni jsou dobrý. Ale je super, ale je super. Karvina je super, jenom tam nikdo nikdy nebyl. Tam měli lidi z Karviny. A to je velké město? Lidi z týho 17 moc radost mít nebudou. A není to nějak velký město, ale není to úplně jako malý zase. Jako znám jako Karvinu. Co je klasika? Prostě 20 000 obyvatelů? Ale kolik mají obyvatel to, tak to nevím. Kámo, tady nejsi ty vole. Tak jsou velká gulička na mape, alebo malá gulička na mape? Taková střední. Přemotivovaný. Taková spíš menší. Ale já bych typoval, že mají třeba tak přibližně 53 209 obyvatel. To měli v 2018, myslím. Hmm. Stavíme se? Já myslím, že jsi to moc nezměnil. Hmm? Stavíme. Já hovorím, že méně. Hmm, tak jo. Odevři si Wikipedii. Podle mě mají tak 6 katastrálních úrovní, 9 částí obce. A momentálně jsou tam podle mě minus 2, si myslím. A vítr je o rychlosti 13 km, vlhkost 86 stupňů. To je jak ty. Vlhkost 68 stupňů, bože můj chlapče. 86, sorry. No je to tam trošku vlhký, no. Jo. Teď, hej a počkej, teďka 30.11. to je dneska, tam je vánoční jarmark. Tak zajedem kámo ještě, ne? To stíháme ty vole. Mně není Karvina ještě daleko? 8.00 ráno, tak to je v prdeli. Je, to je u Frýdku někde, ne? Je to v píči trošku. V rohu. Nevím, kde je Frýdek, ale asi je to daleko. Je to, no Frýdek je až skoro úplně ty vole nejvíc. Ale je to u Polska někde. Orlová kámo, tam jsem byl. Vidíš, já jsem z vás byl bez tak nejblíž vole, Karviny. Čekaj, já jsem byl ve Frýdku a to je někde tam, ne? No, ale tady na té mapě to vidět není. Tě. Takže já to jsem je byl v Polsku, takže. Wow, super, jsi byl v Polsku. Super, a povedz za mě, co jsi tam robil? Ty a raz na fotbal. Hej, jaké to bylo? No, takhle. Tomu ver, však super. Jsem tam tomu šéfovali v Polsku už. Ale mohli bychom jít do Karviny na výlet. Tak však jeď. Fotbal. Co ti vrátí? Však jeď. Já, zítra hraje Karviná se Sláví, ale akorát teda ne v Karviní, ale na Slávi, takže. Tak můžeme jít s týmovým autobusem Karviní. U 17. Chceš to ještě nějak natahovat, anebo už jsou ukončené? Tak máme tu ještě městské pamiatky Karvinej. OK, tak bylo to krásné, dejte nám vědět, jak se vám to líbilo ve trojici. Vlka tady nechám vykecat, ale to jakoby budeme ukončovat. A kdo je z Karvinej, tak nech napíše. No píči. A Sako řekne, jak se máte mít. Mějte se přesně tak, jak chcete. A výkluk, to je správný. Pa. Pa. Zdarec.